šesté, myslím, přednášce. Dostáváme se už poměrně do moderních dějin 19. 20. století. A dneska naším tématem bude František Palacký. Já jsem nazval Palackého dlouhé století. Vysvětlím za chviličku, proč. A zase tak zhruba v první třetině až polovině přednášky bych připomněl celkový kontext toho vlastně dlouhého století, co se dělo, v jakém stavu se nacházel český národ, a pak si připomeneme roli Palackého, jak ve vědě, a všichni ho známe spíš jako historika, předpokládám, že dějiny národa, jeho významné historické dílo všichni známe, ale zároveň jako významného politika, což si jako mnohdy neuvědomujeme. A můžu jako bez nadsázky říct, že byl pravděpodobně nejvýznamnější, pokud by nikdy nesouhlasili, tak jeden z nejvýznamnějších Čechů 19. století. A rozhodně asi nejznámější možná v té době. Byť dneska možná, kdybychom se někoho zeptali na Palackého, tak kromě těch velkých dějin si jako na více věcí třeba nespomene, ale snad to po dnešní přednášce bude lepší. Když se podíváme na vůbec ten pojem dlouhé století, tak to jsem si nevymyslel. To je jakýsi terminus technicus. No to je samozřejmě nesmysl, každé století je stejně dlouhé 100 let, ale někdy pro to 19. století se užívá tento termín, protože ta staletí, to není jenom období od přelomu století do konce toho století, jako samozřejmě z hlediska jakých počtů, letopočtů ano, ale obvykle to uzavírá, nebo historikové se snaží hledat nějaké významné události, které, nějaké hodnoty a změny, které v tom století se udály, začínají a které naopak, kdy to století odchází, kdy končí, kdy dochází k nějaké jiné zásadní změně. A u toho století 19. se mluví o dlouhém století, protože ty změny, které během něj proběhnou, byly započaty v podstatě už francouzskou revolucí, což tady jste poznali podle malby Bastily, dobytí Bastily z roku 1789, která rozjela francouzskou revoluci. Takže je to ještě v 18. století, ale v podstatě to, co bylo koncentrováno do těch několika málo měsíců nebo let francouzské revoluce, tak bude průběžně během celého 19. století probíhat v celé Evropě, potažmo i v habsburské monarchii a v českých zemích. Pomaleji, opatrněji, ale proběhne to. Jo? A i v té samotné Francii, protože ta revoluce z části vlastně byla poražena, nebo aspoň některé její aspekty, a průběhu 19. století i v té Francii bude docházet k řadě dalším povstáním a velkým proměnám sociálním, politickým, náboženským a tak dále. A kdybychom se zase jako naopak podívali na konec toho století, tak určitě to neskončilo rokem někdy 1899 nebo 1900, ale svým způsobem to ta atmosféra, ty hodnoty 19. století trvají dál. Ta krásná epocha předválečná, před první světovou válkou, když si to uvědomíte, tak až do atentátu na Františka Ferdinanda d'Este, který jistě nebyl příčinou první světové války, ale řekněme jakousi záminkou k tomu už to konečně rozjet, což si ještě příště vysvětlíme v souvislosti s Tomášem Garrigue Masarykem. Tak od roku 1789 až do roku 1914, tak toto všechno svým způsobem je doba, která je velmi podobná tomu, co označujeme za 19. století. Proto jsem to takto pojal. A někdy se dává to do protipólu ke krátkému století. A za krátké století svým způsobem je považováno století 20., které začíná právě buď rokem 1914 a první světovou válkou, nebo zhroucením těch starých monarchií a rokem 1918 tedy. A začátkem té meziválečné éry. A končí v uvozovkách rokem 1989, kdy skončil bipolární svět a zhroutil se východní blok. A po roce 89, řekněme, je to větší mezník než nějaký rok 2000. Jo? Tak to jenom na vysvětlenou, proč jsem dal Palackého dlouhé století. A abychom rozuměli, jak to století bylo
pozoruhodné z hlediska změn, tak jsem si připravil pár takových charakteristik toho, kam se ta společnost, myslím, evropská, ale i rakouská a česká posunula. Mezi lety, představme si situaci, že vždycky budeme mít, řekněme, situaci k roku 1800 a pak k roku 1900 přibližně. Jo? To znamená, co se za těch 100 let událo. A my máme někdy tendenci si představovat to 19. století ve srovnání s tím 20. stoletím jako takové ospalé. Jo, taková ta trochu venkovská idyla, kdy se nic moc neděje a všechno trvá dlouho. Tak asi ve srovnání s dobou internetu to jako jistě mohlo působit ospalé. Ale když se podíváme na ty proměny, které nastaly, a podíváme se na skutečně stav světa v roce 1800 a v roce 1900, tak nebudeme věřit vlastním očím, jak se ten svět proměnil naprosto zásadně. A žádná jiná doba předtím takovouhle dynamiku nepřinášela. Těch důvodů je celá řada, já se k ním postupně dostanu. A jedna z věcí, která se hodně změnila, tak je vůbec pojetí národa. My někdy mluvíme o moderních národech a ty v podstatě vznikly většinou v 19. anebo v tak první třetině 20. století. Samozřejmě, že ty národy nevznikly jako etnicky nebo nějak nově. Ti lidé tady samozřejmě byli, Češi tady prostě žili i Němci v té oblasti, ale to pojetí nacionalismu, jak vzniklo v 19. století, ta doba předosvícenská vlastně neznala. A mluvíme tam o zemském vlastenectví, to období zemských vlastenectví, kdy ty národy se odvozují od země, ve které žijí, nikoli od národa, tak jak to vnímáme v 19. století, ale to je v různých částech Evropy a světa různé. A to já se teďka pokusím vysvětlit. Jsem se tady připravil takovou tabulku, doufám, že jsem tam neudělal nějakou chybu a že tomu nějak porozumíme. Ale když se na to juknete, představte si, jak se vnímaly národy, jo? V případě českých zemí. Tak představme si rok 1800, a dal jsem tam Prahu a dal jsem tam Brno. Praha, království české, Brno součástí markrabství moravského, také spadá do českého království, ale má určitou takovou historickou identitu moravskou. A když se podíváme na nějakého česky mluvícího Pražáka, který se jmenuje třeba pan Mlynář, tak kdybyste se ho zeptali v roce 1800, kým se cítí být, řekl by, já jsem Čech. Kdybyste se zeptali Moravana v roce 1800, obyvatele Brna, který mluví česky, řekl by, jsem Moravan. Jeho historická příslušnost je k markrabství moravskému. Neřešil by jazyk, řešil by prostě, že je poddaným markraběte moravského. Byť je to stejný člověk jako třeba král český. Kdybyste se zeptali Němce, německy mluvícího Pražáka, a upozorňuji, že v té době třetina obyvatel českých zemí byli Němci, kým se cítí být, tak by řekl ich bin Böhme. On by řekl, že je Čech, ale řekl by to německy, protože on se cítí, on je poddaným českého krále. Jeho vlastí je Böhme, Čechy. Jeho rodina tu je od 13. století třeba, nebo od 14. A je Čechem. A německy mluvící Brňák by řekl ich bin Möhrer. Já jsem Moravan. A řekl by to německy, protože je příslušníkem markrabství moravského. A když se jejich vnuků, těch samých lidí, za 100 let, vnuků nebo pravnuků, zeptáte, tak na svém zůstává pan Mlynář z Prahy, ten je pořád Čech, jo, vnuk toho Mlynáře z roku 1800, ale český Němec z Prahy, ich bin Deutscher, už ne ich bin Böhme, ale už se cítí být Němcem, protože pro něj začíná být důležitý jazyk. Mezitím dochází ke sjednocení Německa a ke vzniku němectví. A na Moravě je to obdobné. Moravan už neřekne, že je Moravan, ale že je Čech. On může říct, že je Moravan, může být pyšný Moravanem, ale je národnosti české, mluví českou řečí. A Němec v Brně není Moravan ani Mörer, ale je Deutsche, stejně jako ten Pražák německý. Jo, to znamená, tady se to posunulo, to chápání národa se posunulo od zemského vlastenectví k nacionalismu, k tomu chápání národa na základě nějakých jiných charakteristik.
Ono to, prosím vás, my to známe jako české národní obrození mimo jiné, ale ono to probíhalo i v Německu třeba. V Německu do roku 1800 v podstatě neexistuje něco jako němectví nebo německý nacionalismus. I oni prožívají svoje obrození a v podstatě francouzská revoluce přináší myšlenku na to, že my jsme Němci, nemluví německy, my jsme Němci. Předtím tam je identita saská, bavorská, württemberská, pomořanská a já nevím jaká. A najednou během 19. století jí přehluší ta představa malo- nebo velkoněmecká. Jo? Ona se tam určitá specifika samozřejmě drží dál, lidé jsou hrdými bavory nebo sasy, ale hlavně jsou Němci, ich bin Deutscher. Jo? A to je velmi důležité. Trošku to vidíme, ten posun, už vlastně na počátku 19. století, jestli si vzpomínáte všichni určitě. V roce 1805 všichni znáte bitvu tří císařů. Napoleon poráží u Slavkova císaře cara ruského a císaře rakouského a nějaké menší kluky pruské. A je to, tam se také střetávají různé národy, ale je to bitva tří císařů, je to bitva tří feudálů, monarchů. O 8 let později pouze, poté, co Napoleon tu francouzskou ústavu po celé Evropě nějakým způsobem distribuuje, například v Německu, tak mluvíme o bitvě u Lipska. A zase tam takový ten historický terminus technicus, bitva národů. Přitom se tam střetli úplně ti samí císaři. Jo, ale najednou tam je posun. Už nebojují ruský cár, rakouský císař proti francouzskému císaři, ale bojují Němci proti francouzským okupantům. Tam je obrovský posun za pár let. Jo, a tohle je typické pro celé to 19. století. My jsme tu myšlenku, že Češi jsou ti, kteří mluví česky, převzali vlastně od Němců. Tahle ta myšlenka, že národ se identifikuje podle jazyka a že se pokusí o sjednocení všech Němců, německy mluvících, do jedné říše, že Německo je rozdrobené po celou dobu středověku a raného novověku, tak to je německý v úzovkách objev, tak to existuje ve střední Evropě, nebo vzniká moderní národ. A Češi to víceméně přebírají. Ale není to jediný koncept, já jenom tady pro ukázku, je to jako pozoruhodné, že třeba na Balkáně to tak není. Jo? V Čechách byl teda byl jednotný národ Čechů a Bémáků, těm českým Němcům říkalo Bémáci, a to 19. století je rozděleno na český mluvící, to jsou Češi, a německý mluvící, to jsou Němci. A to, že žijí 700 let v Čechách, není podstatné, důležité je, že mluví německy a jsou tedy Němci. Na Balkáně je to jinak. Když se podíváte na mapku tady bývalé Jugoslávie, tak tam byl jazyk společný, srbochorvačtina. Jo, i v Bosně, i v Chorvatsku, i v Srbsku se mluvilo srbochorvatsky, samozřejmě s různými přízvuky, ale v podstatě ten jazyk byl stejný. Rozdíl byl náboženský, Srbové jsou pravoslavní, Chorvaté jsou katolíci a máme většinu muslimskou nebo podstatnou část muslimskou v Bosně. Těm se říká dneska Bosňaci. Bosňaci, to prosím vás, nejsou žádní Turci, ani Albánci, ani Arabové. To jsou Slované. To jsou Slované srbochorvatského jazyka, kteří přijali ale islám v minulosti. Takže tady si všimněte, že identitotvorným aspektem na Balkáně je náboženství, nikoli jazyk. Zároveň i třeba s tím souvisí třeba ale i písmo. Srbové jsou pravoslavní, mají azbuku, Chorvaté jsou katolíci, mají latinku, jo, a tak dále. To, že to na tom Balkáně funguje, tak vím, že kdysi nám profesor Rychlík, profesor na filozofické fakultě, historik, ale zároveň etnolog, etnograf, tak říkal, že se kdysi bavil s nějakým, že on také studoval Sofii, že se tam bavil s jedním bulharským marxistou, komunistou, dědečkem, který celý život věřil v komunismus, byl ateista. Ale když se ho ptal, kým je, tak řekl, že je pravoslavný člověk. A vůbec to pravoslaví nechápal, jako že by byl věřící, ale jako součást jeho identity. Představa, že by u nás ateista řekl, že je katolík nebo protestant, je úplně absurdní. No? To znamená, tohle z toho
je pozoruhodné, je to ten model středoevropský, tady jenom balkánský. A ještě pro zajímavost, úplně jiný model je třeba ve Švýcarsku, abychom měli nějaký zase srovnání. Tady máme katolické kantony i kalvínské kantony, máme tady německy, francouzsky, italsky a rétorománsky mluvící části Švýcarska, a přesto je Švýcarsko, žádný německy mluvící Švýcar vám neřekne, že je Němec, nebo francouzsky mluvící Švýcar, že je Francouz. Oni mají velmi silnou identitu založenou na společných dějinách, kdy už na konci 15. století se víceméně vymaňují z té oblasti Svaté říše římské, a ta různorodost, jinakost a přes všechny problémy, třeba reformace i určitá tolerance mezi těmi kantony, tak je pro ně velmi důležitým jednotícím prvkem. A ještě vlastně podobným případem by mohly být třeba Spojené státy. Jo, ve Spojených státech je to částečně podobné. Ať přijdete z Čech jako emigrant v roce 68 nebo jako Slovák v roce 1850 a přijmete hodnoty Ameriky, tak jste Američan. A jakou máte barvu pleti, přízvuk, nebo že si umíte špatně anglicky, vůbec není podstatné. Jo? To znamená, tohle je něco, co v Evropě nefunguje. V Evropě to takto není. Tady máme nějaké historické, v podstatě etnické skupiny, které se posunuly do pozic národů. A my jsme převzali ten koncept německý. A pro vůbec tu palackého dobu bude velmi důležitý. Protože najednou totiž se tady, on tady vyvstane v tom 19. století česko-německý konflikt do značné míry jako nečekaně, nebo mnohem radikálněji než kdy předtím. Protože předtím to takový problém nebyl. My bychom sice našli samozřejmě v dějinách potýkání Čechů s Němci, ale v tom 19. století to nabere ještě trošičku jiný obsah. Já to ještě pak dokud vysvětlím. Tak, ten nacionalismus se projevil, ale prosím vás, mimo jiné i tím, že dochází ke sjednocování právě v Evropě národů nebo států, které mají nějakou historickou jednotící linku. Uvědomme si, že Itálie, tak jak ji dnes známe, ale i Německo, vznikají právě až v této vlně. Najednou tady nějaká piemontská, benátská, středoitalská, toskánská, neapolská identita. Já neříkám, že mizí v žádném případě. Samozřejmě Neapolsko a Lombardie jsou jako dva různý světy. Ale přece jenom ustupuje trochu do pozadí. A vzniká tady nějaká italská identita a touha po sjednocení. Ona, jak víte, to není nic nového. Jo? Tak na základě toho v podstatě vznikla renesance. To jsme se už o tom taky bavili. Ale jak víme, neúspěšně. V 19. století najednou tady je italský národ a vzniká Itálie, nebo teďka nemáme bohužel čas rozebírat ty politické souvislosti, jak ta Itálie vznikla. A velmi podobné je to se sjednocením Německa. Sjednocení Německa, zase tady vidíme Německo, jak se dělilo na spousty státečků. Ono svým způsobem to nastartovala francouzská revoluce, protože Napoleon rozpustil svatou říši římskou, nechal vytvořit takzvaný rýnský spolek z loajálních států a dal jim tam občanskou ústavu, kde nerozhodovalo, jestli jste šlechtic, jakém patříte rodu, rozhodovalo, že máte všichni občanská práva, a najednou tady začíná vznikat pojem občanství a to, že tady teda my všichni jsme občané. My všichni jsme občané toho území bývalé Svaté říše národa německého. A začíná se akcentovat ten, my všichni, kdo mluvíme německy, tak jsme Němci. A začíná tady velká snaha o vlastně sjednocení. Ten nacionalismus francouzský převzít i do toho reálného, do té reálné politiky a do sjednocení Německa. K tomu sjednocení Německa nakonec došlo v roce 1871 po prusko-francouzské válce. Ono mělo několik etap, teďka bohužel nemůžeme se tím úplně zdržovat, ale všichni znáte bitvu u Hradce Králové, jo, a u Trutnova a tak dále. Jo. Tak tam v celých těch východních Čechách máme všude možně pomníčky a připomínky té velké bitvy. Ona probíhala na obrovském území. A to je bitva, kdy se Prusko, velká země na severu Německa, střetla s Habsburskou monarchií.
To je to, jak jsem minule zmiňoval, předzvěsti toho byly už ty války o rakouské dědictví dávno předtím, ale problém byl ten, že v rámci v tom 19. století, já se ještě o tom budu za chviličku vyprávět v souvislosti s palackého politikou, tak Habsburská monarchie formálně předsedala německému spolku, který vznikl po roce 1815, po porážce Napoleona. Ale de facto se čím dál tím silnějším státem stává Prusko. A v podstatě celé 19. století se schyluje, nebo velkou část 19. století se schyluje ke konfliktu mezi Habsburskou monarchií a Pruskem o to, kdo bude tím hlavním ve sjednocujícím se Německu. A u Hradce Králové bylo Rakousko tady z toho konceptu vyřazeno, tím, že bylo poraženo. A poté, co Prusové porazili i Francii, tak v roce 1871 vyhlásili vznik císařství německého a pruský král se stal císařem německým. Tady to je obrázek, o kterém už jsem možná mluvil, nejsem si jist, v jedné z předchozích přednášek, a to je ta, vlastně ten počátek toho takzvaného druhého Německa. Že? Ta první říše, to je ta říše, která vznikla v roce 962 a v podstatě už v roce 800 Karlem Velikým, ale 962 dynastii Otonů a rozpustili Napoleon. A druhá říše vzniká právě tady, v zrcadlové síni, ve Versailles. Tady vidíme pruské uniformy pruského krále a Otto von Bismarcka, kancléře, který korunuje na císaře pruského krále. Je to strašlivé ponížení pro Francii. A už tady v roce 1871 můžeme hledat jednu z hlavních příčin první světové války. Za 50 let, za 45 let Francouzi samozřejmě budou toužit po odvetě. Jo, za tuhle tu válku. A vzniká Německo, třetí říše bude ta Hitlerova. Tadhle z toho Německo zanikne porážkou v první světové válce a vznikne Výmarská republika, kterou zničí Hitler. Jo? Tak, čili to je ten nacionalismus typický pro 19. století. To předtím, paradoxně tohle z toho, prosím vás, zhoršilo vztahy například k Židům. Já jsem minule mluvil o tom, že postavení Židů se v osvícenství spíš zlepšovalo, dalo by se říci, ale v případě nacionalismu se zase zhoršovalo, protože na Židy nic takového neplatilo. Oni neměli ani jednotný jazyk, ani neměli jednotné území, ani jednotnou historii, protože každá ta obec žila už 2000 let prostě jinde. A vlastně najednou Židé jsou považováni za kosmopolity nějaké, kteří žijí všude a nikde. A v 19. století se z toho stává nadávka. A máme pak takové ty aféry, jako je Dreyfusova aféra nebo Hilsneriáda u nás a podobně. To souvisí skutečně s tou velkou vlnou nacionalismu, kdy nic než národ, to, co dneska jako volají nějací pomatenci z řad skinheadů, tak tehdy to byl mainstream. Jo, to bylo považováno za heslo, na který by měli být všichni pyšní. Odstavovství k občanství, to je teda druhý téma, který bych mohl zmínit. Čili máme zase stav nějaký k roku 1800 a k roku 1900. Když se podíváme na rok 1800, tak ve většině zemí, drtivý většině zemí Evropy a i po roce 1815, tak máme stavovskou společnost. To znamená, země je rozdělena do stavů. Tady je ta karikatura, o které jsem mluvil trochu minule. Jestli si vybavujete, když jsme mluvili o reformách Josefa II., tak jedna z nich například se týkala toho, že první a druhý stav, čili církev a šlechta, neplatí daně. A daně platí pouze třetí stav, což jsou všichni ostatní. Takže tady máme nějakého schrbeného rolníka, na jehož bedrech se usmívají dva ti boháči, jeden z řad církve, jeden z řad šlechty. A ta společnost je rozdělená na stavy, do toho stavu se už narodíte. A pokud vás panovník nepovýší na šlechtice, tak prostě v tom stavu zůstanete až do smrti. A problém je ten, že ta společnost je skutečně rozdělena podle vlastně na privilegované skupiny a skupiny neprivilegované. Ten třetí stav nemá žádná privilegia, platí daně a pracuje. A ty první stavy mají řadu privilegií, krom toho, že nemusí platit daně, tak ale mají třeba přístup k úřadům. Většina úřadů významných tak je automaticky otevřena lidem z prvního, druhého stavu a ze třetího stavu, i kdybyste opravdu měli jakoukoliv inteligenci a schopnosti, tak se tam prostě nedostanete. Jo, to je ta stavovská společnost.
Pak tam byly záležitosti typu různých monopolů, že třeba poddaní museli nakupovat pivo a od panského nebo nějakého církevního pivovaru. Museli mlít obilí, pokud byli poddanými nějakého šlechtice v panských mlýnech a podobně. Jo. Takže tam byla spousta takových jakoby nespravedlností z pohledu nějaké občanské společnosti. A v průběhu 19. století toto se postupně nabourává. Francie to vzala šmahem, ale také to vedlo teda k hrůzným nespravedlnostem dalším a k vyvražďování šlechty a vyvražďování, tušíte asi, co se dělo za francouzské revoluce, vraždy jeptišek a mnichů a kněžích, v podstatě genocída, jo, v některých oblastech Francie, jako děsivé záležitosti. Takže to jako nějak neadoruji. Ale rozhodně ta představa toho nespravedlivého stavovství, že lidé se nerodí rovnocení, tak toto v průběhu 19. století postupně nějak implementováno do většiny právních systémů. A rok 1848, tam se jasně ukáže, že ta poptávka po tomto systému občanské rovnosti, když se podíváte na prohlášení práv člověka a občana z roku 1789 a na francouzskou nebo na americkou ústavu, lidé se rodí sobě rovní. Z pohledu práva. Lidé si jistě nejsou rovni schopnostmi a tak dále, ale čili není to žádný komunismus, jo? Ale měli by si být rovni z hlediska příležitostí a rovni před zákonem. A to stavovství vylučuje. Takže k občanství na konci 19. století ve většině zemí Evropy, s výjimkou carského Ruska, jsou lidé skutečnými občany. Všechna ta nevolnictví nebo poddanství už jsou zrušena. Takže tohle je druhý rozměr. Druhý, nebo další, trošičku ten aspekt související s tím předchozím slidem, to bylo od stavovství k občanství, tak zároveň tady nějaká změna toho celkového konceptu. Jestli si vybavujete, já jsem mluvil o tom, že absolutismus vzniká v podstatě až v novověku, v středověk ho neznal. Absolutismus v novověku vzniká v okamžiku, kdy panovník byl schopen získat peníze na armádu a k tomu, aby teda mohl vládnout, aniž by se musel tázat šlechty a museli si jako doprošovat. To znamená, Španělsko je prvním absolutistickým státem, když získává peníze od Indiánů v podstatě v Americe. Francie dělá řadu reforem za Ludvíka 14. a bohatnutý panovník, má možnost si postavit velkou armádu a také se obejde bez šlechty a 200 let nesvolá vůbec generální stavy a tak dále. A ten absolutismus nakonec se prosazuje skoro všude. Habsburské monarchii tomu napomohla porážka na Bílé hoře tím, že čeští stavové byli poraženi v tom roce 1620, několik jich bylo popraveno, jak víme, následovalo obnovené zřízení zemské. Tak lze říci, že tady Habsburkové dosáhli díky tomuto vítězství absolutismu v podstatě ze dne na den, nebo velmi rychle, na rozdíl od těch jiných států, které se k tomu dopracovávaly. A v 18. století to dospělo k takovému tomu osvícenskému absolutismu. No, o tom jsme minule mluvili, to znamená, ten panovník už není jenom nějaký zboží vůle král, ale je to první úředník. To znamená, ten Josefův koncept je jiný než třeba koncept Ludvíka 14. Je tam sice absolutní moc, ten panovník není omezován nějakou ústavou, ale chápe se jako nějaký první úředník, který může žít i poměrně skromně, třeba v případě pruských králů, to je známo, ti žili jak vojáci, napryčně spali a podobně. Takže nicméně toto v průběhu 19. století přestane stačit. Francouzská revoluce, přestože je z větší části poražena a Evropa zažije velkou vlnu vlastně jakoby snahy návratu zpátky, k tomu se za chviličku dostanu, tak ty myšlenky na občanskou rovnost, na úplnou náboženskou svobodu, na rovnost lidí, lidé se rodí rovni, tak tyhle ty myšlenky už úplně se vymazat nepodařilo. Bude se to držet pod pokličkou nějak násilím, až to bouchne v tom roce 1848 a většina zemí v průběhu hlavně té poloviny a druhé poloviny 19. století k nějaké míře dospěje ke konstituci, konstitucionalismus, neboli k ústavnosti. Panovník je omezen ústavou, ta
ta ústava, ta jeho moc není absolutní. Jsou tedy jasně stanovené mantinely, odkud kam ta jeho moc spadá. A je kontrolován, vzpomeňme si minule, na Charlesa de Montesquieu, když jsme mluvili o té dělbě moci. Je tady nějaká výkonná moc panovníka a pak tady je zákonodárná moc, která tu moc nějak kontroluje. Tak to je ten princip. Tady ještě pozor, setkáte se s termínem oktrojovaná ústava, kterých jsme měli my několik, že jo, to znáte ještě z dějepisů, takové ty různé Pilsdorfovy ústavy a Stadionovy ústavy a Schmerlingovy ústavy. To ale v podstatě nejsou ústavy. Ono se zase nazývá ústava, ale je to oktroj. A oktroj znamená, že ta ústava je napsaná zhora. Čili panovník pověří ministra spravedlnosti, ten napíše ústavu. Ona, ta ústava, může být vlastně skvělá. Ona může být výborně napsaná, vyargumentovaná právníky, může být i docela liberální. Ale ústavou se to stává až v okamžiku, kdy to odsouhlasí nějaký volený ústavodárný sněm. Jo? Jinak to není ústava, jinak je to zákon, možná krásný, ale každopádně daný z vůle panovníka. Takže některé ty konstituce nejsou skutečnými konstitucemi, jsou podle názvu. Ale od roku 1867 například Habsburská monarchie má skutečnou takzvanou prosincovou ústavu a stává se jako skutečně parlamentním státem. Ona už tu sice předtím má nějakou říšskou radu, ale na základě těch ústav, jak jsem říkal předtím, které diktoval víceméně panovník. A tady mám jenom absolutismus v případě Habsburské monarchie, je jasně definován. Všichni znáte asi bachovský absolutismus, ale ten bude až po revoluci 48, ale ten předcházející, tady ti dva panovníci, to je jeden panovník, to je František II., respektive František I., to je poslední císař svaté říše římské, Napoleon mu tu říši zničil, rozpustil, ale on o dva roky dříve si rychle vyhlásil rakouské císařství, aby teda zůstal titul, akorát, že skončil jako František II. Císař římsko-německý, a je potom tedy od roku 1804 zároveň Františkem I. císařem rakouským, čili rakouské císařství vzniká až v roce 1804 a 1806 zaniká to německé císařství. A pak teprve vzniká v tom roce 1871 vyloženě to německé císařství v čele s pruským králem a císařem, tedy tak, jak jsme o tom mluvili před chviličkou. Hlavním postavou celé první poloviny 19. století, a ještě o tom budu za chvilku mluvit, tak je tamhle vlevo nahoře Metternich. Klemens Václav Lothar Metternich, který má hrobku v obrovském krásném vedle kláštera v Plasích, jeden z největších barokních komplexů u nás, tak to je jako mimořádná postava, který už vlastně jako velvyslanec ve Francii za napoleonských válek a kancléř už od vlastně konce prvního desetiletí 19. století bude kancléřem až do roku 1848, kdy ho vyžene revoluce. Jo? A na nějakou dobu dokonce bude muset utéct ze země. A já jsem tady záměrně dolů dal až k tomu roku 1900, kdy tady bude říšská rada s volenými i českými poslanci. A tady máme Karla Kramáře, mladého, a Tomáše Masaryka. Jo? Jako poslance říšské rady za Mladočechy vlastně. Tomu se ještě dostanu později. Tak, další obrovská změna je průmyslová revoluce. Když si uvědomíme průmyslová revoluce, tak mohli bychom samozřejmě se podívat už někam k roku 1765, kdy byl ne úplně vynalezen, ale zdokonalen parní stroj James Watt, který původně byl zamýšlen v Anglii, že jo, především jako čerpadlo nebo pohon na čerpání vody z dolů. Ale postupem doby se zjistilo, že ten parní pohon lze využít na výrobu vlastně téměř čehokoliv, později dokonce i na dopravu a vznik železnice a parníků, námořní dopravy parní, tak úplně mění svět. A jenom abyste si to představili, ta tradiční společnost ještě v roce 1800, protože ta průmyslová revoluce začala v Anglii, samozřejmě už někdy v 70. 80. letech 18. století, ale Evropa měla určité zpoždění. Čili v roce 1800 můžeme říct, že většina Evropy žije tradičním způsobem života, kdy 90% obyvatel jsou rolníci. A co je zajímavé, a to je věc, kterou často nedomyslíme,
tady končí ta společnost, kdy dědeček mohl učit vnuka svému řemeslu. Jestliže většina obyvatel jsou rolníci, tak uvědomte si, že až do toho 19. století, kdy začínají samozřejmě obrovské objevy, tak do té doby se způsob obživy a způsob obdělávání půdy dramaticky nějak neměnily. Většinou to bylo nějak skokově, jo, takže zjistil ve středověku trojpolní systém a střídavé hospodářství, ale pak zase 100 let skoro se nezměnilo nic. Ten pluh se tak jako trochu zdokonaloval, ale v zásadě technologicky se klidně mohlo stát, že dědeček nebo tatínek učí svého syna a dědeček jim v tom pomáhá a v podstatě se ty metody obdělávání půdy téměř nemění. Stejně tak, když budete švec nebo kovář, tak v roce 1750 a v roce 1760 a v roce 1790 pořád se ty boty dělají víceméně podobně. Maximálně se trošičku změní střih podle módy. Ale v zásadě se nic nemění. A najednou přichází průmyslová revoluce. Přichází obrovské technologie ve výrobě čehokoliv, ale i v zemědělství. Všechny takové ty v podstatě až do nějakých primitivních kombajnů a secích strojů a tak dále a různých sekaček parních mlátiček, to všechno znáte, tak najednou zjistíte, že na venkově se sklidí mnohem víc s mnohem menším množstvím pracovníků. A lidé se neuživí na tom venkově. A odcházejí do měst, kde začínají vznikat továrny. To znamená, najednou syn začíná pracovat jinde, než pracoval celý život jeho tatínek. A teďka ještě ty továrny, pochopitelně ta technologie se mění. To znamená, vznikne tady nějaká technologie, ale za 20 let je jiná. To najednou, to je věc naprosto nevídaná. A s tím souvisí další záležitosti. Urbanizace. Ta společnost najednou, kdy drtivá většina lidí žije ve vesnicích, města jsou malinkatá, to znamená, města, Praha byla malá. Jo, Praha byla malá po většinu novověku raného, měla mezi třeba 60, 70, 80 tisíci. Jako byla menší než dnešní krajská města. A najednou vznikne průmyslový Smíchov, který je za branami Prahy, že to je v podstatě na venkově, který má stejně obyvatel jako zbytek Prahy, protože tam vznikly fabriky a vznikly tam různý průmyslový domky. Začne se zastavovat třeba Karlín, tam byla Špitalská pole a Bažiny a najednou začínají vznikat tady průmyslový komplexy a tak dále, Vysočany a začíná nejenom Praha, ale další města začínají se rozrůstat, začíná hrát roli, kudy vede železnice. Příklad, když se podíváte ještě do Otova slovníku naučného, Pardubice, tak je obec v Chrudimském kraji. No, v Pardubicích nakonec ale postavili, tam souhlasili místní, že Pardubice malé malinkatý původně městečko Pernštejnu. Krásný renesanční náměstí, pernštejnský zámek, ale v podstatě ospalé městečko o jednotkách tisíc obyvatel. A najednou s chrudimští řekli, že nechtějí železnici, pardubičtí, že ano, takže železný hlavní tak prostě vedl přes Pardubice. No a dneska se podívejte na mapu, jo, tak Chrudim je pětkrát menší, jo, než Pardubice. A sice dneska do Chrudimi železnice vede, ale v podstatě je to vedlejší trať. A to je obrovský rozvoj dopravy a ekonomiky, který úplně změnil ten svět a společnost byla jiná. Ona samozřejmě souvisí s tím i určitá sekularizace té společnosti, souvisí s tím i určitá individualizace. Jo, v tom městě se žije úplně jinak. Má to svoje výhody, vy uniknete ze spáru té široké rodiny, která vám kontrolovala úplně všechno a nějaký kecel domlouval váš sňatek. Ve městě to tak není. Ale zase má město problém s tou anonymitou. Najednou ty, řekněme, ty civilizační choroby vedoucí až třeba i k nějakému alkoholismu a prostituci a podobně, které předtím vlastně samozřejmě byly také, jistě. Ale teďka v mnohem větším měřítku, protože samozřejmě tam ta počátek toho kapitalismu byl hrůzostrašný. My to máme bohužel zkompromitovaný, zprofanovaný
dějinami dělnického hnutí, které do každého bylo cpáno někde na střední škole nebo na základní škole. Ale kdybychom se podívali na počátky hnutí, tady vidíme, tamhle vidíme dětské pracovníky, kdy děti dneska v době, kdy jsou ve škole, tak vlastně pracovali. Otec měl 16-hodinovou naprosto běžně pracovní dobu a když si představíte 16 hodin, když někdo bydlel na starém Proseku, šel pracovat do Karlína, tak šel do práce hodinu a půl, dvě pěšky, 16 hodin v práci, pak dvě hodiny zpátky domů pěšky, nebo hodinu a půl, tak moc jako na nějaký rodinný život jako času nezbývalo. A tam zda byla natolik minimální, že musela pracovat manželka i dítě, takže dítě místo, aby si hrálo nebo někde chodilo do školy, tak tahalo vozíky a podobně. Jo. Nechce, aby to znělo jako nějaká komunistická propaganda, ale nenechme si zkazit poznání dějin 19. století nějakými bláboli potom z 50. let. Jo. Ten raný kapitalismus byl skutečně naprosto šílený, protože on se velmi rychle rozvinul, ten kapitalismus, ale v podstatě chyběly sociální zákony. Ty narychlo pak vlastně nějakým způsobem vymáhalo dělnické hnutí a snažila se jim pomáhat paradoxně šlechta, která vnímala kapitalisty jako společné nepřátelé, jak to znáte z Černých baronů. Tak, možná ještě pozoruhodná věc k takovému širšímu kontextu. Svět se také změnil hodně, nebo jeho jako povědomí o světě se hodně změnilo. V roce 1800 i 1900 svět byl hodně kolonizován a hodně koloniální, ale ta mapa vypadala jinak. Když se podíváte tady, vidíte obrovské kolonie Španělska v Latinské Americe. Všimněte si, že Spojené státy je pouze východní pobřeží a kousek středozápadu, ale území až někam po Oregon a nebo po Montánu do Kanady v podstatě patří Španělsku. Celá Latinská Amerika je španělská s výjimkou Brazílie, která je portugalská. Když se podíváme, neexistuje samozřejmě ještě Kanada, je britská a jsou tam francouzské oblasti. Když se podíváme do Indie, ta ještě není zcela kolonizovaná, a Afrika, tam skutečně o Africe se téměř nic neví. Jo, tam jsou nějaké základny obchodníků s otroky, ale v Africe samotné vlastně většina toho území, kromě jižní Afriky, kde žijí holandští osadníci, takzvaní bůrové, tak ta Afrika je vlastně neznámá. Když se podíváme do roku 1900, tak vidíme ty dramatické změny. Všimněme si Ameriky, jižní Amerika už kolonizovaná není, protože tam s výjimkou těch Surinamů, Surinam, francouzská a britská Guyana tamhle, že jo? Ale jinak celá Amerika od Mexika až po ohňovou zemi, tam vznikly v prvním 20letí 19. století samostatné státy. Jo, vypukly tam revoluce. Možná poprosím, tam má někdo puštěnej, prosím, mikrofon. Abychom to... To neumím vypnout. Jo, paní Vosányová, myslím, že máte puštěný mikrofon asi. Řinku, no já to nebudu vypnout. To Niko, jestli to umíš vypnout ten mikrofon, tak prosím tě vypni, ale nějak mi to nejde. Tak, když se juknete, ta Jižní Amerika je zcela už kolonizovaná. Severní Amerika, tam jsou samostatné státy, ale všimněte si Afriky. Jo? Ta je během krátké doby rozparcelovaná především mezi francouzské a britské kolonizátory, Belgie a tak dále, samozřejmě Austrálie, Indie. Takže svět se změnil i z tohoto hlediska dramaticky. Všichni znáte koloniály na malých městech, protože se tam prodával koloniální tovar. Prodej, obchod s koloniálním zbožím, že? Tak jako všechny ty zajímavosti, které tady nerostly a nešly tady vypěstovat, tak se kupovali zde. Tak, prosím vás pro... Nějaký přehled těch evropských nebo českých dějin v souvislosti už s Palackým, protože tady jsou témata, která se jeho budou velmi týkat, tak abychom měli zhruba nějaký hlavní přelomy v tom 19. století. Pak Vídeňský kongres je naprosto zásadní, je to jednak porážka napoleonské Francie, je to konec, vlastně definitivní ukončení francouzské revoluce. A na tom Vídeňském kongresu
kterému předsedal Metternich v podstatě s rakouským císařem, tak se narýsovalo to, jak bude Evropa vypadat v podstatě celé 19. století. Takže Vídeňský kongres, zásadní okamžik. Pak je období ty druhý dva body, Svatá aliance a Metternichovský absolutismus, bychom mohli spojit. To je ta doba, které se říká doba předbřeznová v českém kontextu. Je to doba celé té první poloviny 19. století, která bude smetena revolucí v roce 1848. V březnu padne Metternich, protože se tomu říká doba předbřeznová, skončí Metternichovský absolutismus a je to doba velmi konzervativní. Je to v podstatě doba reakce na francouzskou revoluci. Revoluce 48, to je jasný přelom, ještě se k ní dostanu. Vstup Palackého do vysoké politiky, bychom mohli říct, je v tom roce 48, kdy Palacký se stává takovým nepsaným, sice nevoleným, ale vlastně obecně uznávaným představitelem, hlavním představitelem české politiky. A on ve svém dopise do Frankfurtu, jehož vznik za chviličku vysvětlím, tak v podstatě formuloval českou politiku a vlastně i evropskou politiku ve vztahu Čechů k Evropě, Čechů k Německu a tak dále. Pak následuje druhá éra absolutismu. My ji říkáme neoabsolutismus, ale je to známé spíš pod pojmem bachovský absolutismus, protože Alexander Bach byl takovým jako nejvýraznějším představitelem, on sice nebyl premiér, ale byl takovým nejvýraznějším představitelem toho režimu. Palackého knížečka, jeho v podstatě takový druhý program, Idea státu rakouského z roku 1865, je do značné míry takový posun myšlenkový od toho dopisu do Frankfurtu. Mezi tím uběhla celá generace, v podstatě téměř 20 let. Situace se změnila a Palacký tam trošičku redefinuje tu svoji politiku, což za chviličku vysvětlím. A rakousko-uherské vyrovnání souvisí s prosincovou ústavou z roku 1967, pochopitelně tam má být 1867. To znamená vznik nové ústavy a Češi tohle z toho období budou vnímat velmi ambivalentně, dvousečně. Ono přinese sice ústavu, ale zároveň určitou depresi a znechucení z rakousko-uherského vyrovnání, tak doufám, že to nějakým způsobem si za chviličku pochopíme po tom krátkém vysvětlení vteřinku. Si přehodím dál. Tak, jenom ta Svatá aliance, prosím vás, ten pojem, který zní asi docela tajemně pro mnohé z vás. V podstatě to je aliance křesťanských panovníků. Tady vidíme tři hlavní představitele, čili ruský cár, rakouský císař a pruský král. Říká se tomu také někdy toto představitelé konzervativních nebo také severních dvorů. A k této alianci se připojí většina evropských států, s výjimkou Británie, papeže, připojí se tam osmanský sultán, ale většina zemí, včetně Francie, se připojí ke Svaté alianci. A jenom, jak si to představit, je to v podstatě reakce na francouzskou revoluci. Ta francouzská revoluce všechny vyděsila. Vzpomeňte si na popravu krále Ludvíka 16., popravu Marie Antoinety, masakry, všechna ta negativa, která francouzská revoluce přinesla. Vedle vzletných myšlenek a spousty jistě pozitivních věcí, tak přináší i hrůzu a bezesporu přináší děs pro ty konzervativní dvory, protože nikdo si nepřeje nějakou novou Bastilu a nějaké nové linčování a gilotiny a tak dále. Čili Svatá aliance. Já ji občas, prosím vás, přirovnávám k Brežněvově doktríně z roku 1968. Hnedka vysvětlím. V podstatě jde o to, že pokud v nějakém státě Evropy bude hrozit revoluce podobná té francouzské z roku 1789, tak evropské dvory zasáhnou společnou vojenskou akcí. Jo, to znamená, někde vypukne revoluce, státy se rychle domluví, co a jak, a ten, který je nejblíž, nebo nejlépe s nějakými spojenými silami, tak se zasáhne a zabrání se revoluci. Byla to taková trochu naivní představa, že se revoluce dají porazit silou,
A ta Svatá aliance, skutečně se jí dařilo po několik desítek let, minimálně do teda toho roku 1848, i když třeba v těch 30. a 40. letech už příliš aktivní není ta Svatá aliance. Ale ve 20. letech je poměrně aktivní a skutečně třeba revoluce v Neapolsku, kterou potlačí Rakušané, nebo revoluce ve Španělsku na začátku 20. let, kterou porazí Francie, tak je v podstatě akcí Svaté aliance. Svatá je tam záměrně, to znamená, je to soubor křesťanských panovníků, kteří budou na základě nějakých tradičních křesťanských hodnot bránit proti revolucionářům. Jo? Cítíme tam takovou tu nostalgii po starém světě. Je tam snaha vrátit se před rok 1789 a je to snaha hodně zoufalá. A není to možné. Prostě ty myšlenky francouzské revoluce už úplně vypudit nešlo. Šlo to vojensky ty proměny v Evropě pozdržet pomocí těch různých absolutismů, ale nešlo to úplně zastavit a prostě nakonec to vybouchlo v roce 48 a v těch následujících ještě pak revolucích v průběhu vlastně celého toho století. Když jsem zmínil, že mi to připomíná trochu Brežněvovskou doktrínu, je to velmi podobné, když v 68. roce byly režimy východního bloku zděšeny pražským jarem. A už na bratislavské schůzce v 68. roce na začátku srpna bylo patrné, že ty konzervativní země v čele samozřejmě s Brežněvem, ale i s Kádárem a s Gomulkou a podobně nebudou přihlížet tady nějakému pražskému jaru a to, až se ta situace přeleje k ním, to znamená tvrdě zasáhli. Nazvali to bratrskou pomocí, podobně. Jo, tím se omlouvám císařům, nerad bych přirovnal Františka prvního k Brežněvovi, ale ten princip je podobný. Je to snaha zastavit jakékoliv změně na základě nějakých společných principů těch států. Revoluce 1848 ovšem ukázala, že situace jako úplně zastavit nejde a i v tak konzervativním státě, jako byla Habsburská monarchie Klementa Václava Metternicha, kterýho tady vidíme vlevo dole, tak si zastavit nešla a v březnu dochází k jeho pádu. Jenom takovým obrazem, řekněme, konzervativnosti režimu je i to, že Metternich prosadil jako nástupce Ferdinanda Dobrotivého, tamhle ho vidíme mezi Metternichem a Palackým, je Ferdinand V., což je vlastně špatné označení, protože jako císař německý už není, tím pádem je vlastně Ferdinandem I., protože je prvním Ferdinandem toho jména. Ale kdybychom to vzali jako českého krále, tak by to tak vlastně být mohlo. Jo? A Ferdinand V., někdy se teda v učebnicích to vyřeší jednoduše, že byl slabomyslný. Tak já bych chtěl být slabomyslný jako on. Jo? On měl asi 5 jazyků a byl velmi sečtělý. Ale on trpěl pravděpodobně tancem svatého Víta, byl, což vlastně v té době bylo považováno za epilepsii, jo? Bylo to považováno za nějakou duševní méněcenost, jo? Což jako dneska by se nad tím každý asi pozastavil. Ale je pravda, že on neměl příliš velkou vůli k moci. On to byl člověk, který velmi rád četl, byl to člověk, který absolutně nesnášel konflikty a samozřejmě byl pod palcem v podstatě Metternicha. Jestliže Metternichovi ještě František jako sekundoval a byl spolutvůrcem toho režimu, proto se mu někdy říká františkovsko-metternichovský absolutismus, tak Ferdinand V. je svým způsobem slabším tady v tom tandemu. A je jasné, že Metternich vlastně s tou svou konzervativní politikou tam hraje hlavní roli. A když vypukly revoluce v roce 48 v Itálii, znovu vypuká revoluce v Paříži proti Ludvíku Filipu Orleánskému, vypuká revoluce v Německu, v mnoha státech vlastně, v německých zemích, v té době ještě teda Německo neexistuje, ale v těch jednotlivých monarchiích, kterých tam je 34, je tam 34 monarchií v té době ještě v Německu, tak se najednou přesouvá revoluce i do Vídně, potažmo do Čech. To první vystoupení Palackého vlastně bude spjato tamhle s tou budovou, což jsou takzvané svatováclavské lázně. To je budova, která už dneska nestojí.
ale byla nedaleko Palackého náměstí, mezi vlastně kousek pod Karlovým náměstím, no, kdyby se šli od Karlova náměstí, mezi Reslovkou a Palackého náměstím, tak byla tato budova takzvaný Svatováclavských lázní a tam zatím ještě Češi a Němci dohromady, čeští a němečtí liberálové, a to se ale brzy rozdělí, adresovali vlastně petici do Vídně. Jo, takže to vlastně začíná revoluce, byť jejími nositeli a hlavními představiteli jsou kultivovaní lidé Františka Palackého, ne nějací divocí revolucionáři. To se samozřejmě časem také změní. Tak, k samotnému Palackému, který vlastně v polovině teda toho březnu 48 vystupuje jako vůdce českých zemí, jako české politiky, kdybychom to tak mohli nazvat, tak kde se vzal a jak se do této pozice vůbec mohl dostat, tak já bych tady řekl pár nějakých životopisných dat a představit, co to bylo za mimořádnou osobnost. On se narodil na Hané, v podhůří Beskyd, v Hoclavicích. A co je zvláštní, jakýmsi vůdcem národa, dokonce otcem národa, což si jako vysloužil už v průběhu 19. století, tak se stává člověk v převážně katolických zemích jako evangelik. On se narodil v evangelické rodině, jeho otec byl učitel, ale také rolník a tak dále. On měl několik profesí, protože se musel otáčet. Celkově se narodil jako pátý z 12 dětí, byť teda větší část těch dětí zemřela. Vlastně v raném dětském věku. A jako dítě vlastně uměl lépe německy. On studoval na německojazyčné škole evangelické v Kunwaldu, dnešní Kunín. A pak odcházel do Trenčína, protože v té době sice už tady máme, je to už po, vzpomeňme si na Josefa II. A jeho toleranční patent, to znamená, tady už je možné být evangelíkem, ale přece jenom na Slovensku třeba těch evangelických škol a liceí bylo více. A on odchází do Trenčína a v zápětí do Prešpurku, kde bylo liceum, evangelické liceum, luterské. Je to v podstatě obdoba univerzity katolické, jo? Že univerzity byly v podstatě církevní instituce katolické a evangelické státy mívaly na obdobu univerzity jakási licea a on zde studoval v Prešpurku evangelické liceum. V této době a on studuje v podstatě jako v němčině, jo, a německy uměl lépe. A je to zvláštní, že později teda se bude pasován do českého historiografa a jednoho z otců národa. A někoho, kdo jako definoval v podstatě ten novodobý český národ. Svým způsobem se dá říci, že ho někdy se používá i bonmot, že Palacký ten český národ vymyslel. Díky tomu, že sformulovali jejich dějiny a nějakou roli toho národa v kontextu evropských dějin. Tak je to paradoxem, jo, že evangelík vykládá vlastně ty dějiny pro katolický národ. Já to ještě za chviličku doplním. Tam je zajímavé, že on pocítil už v tom mládí, když studoval v tom Prešpurku, což je Bratislava dnešní, nebo maďarsky Požoň, tak studoval v němčině a tady si uvědomil svoji nedostatečnost v češtině. Přestože se narodil v Čechách, nebo na Moravě, ale teda v českých zemích, tak když od něj chtěl otec jednoho jeho spolužáka vysvětlit něco z českých knih, tak, a to byl Maďar, tak on zjistil, že těm knihám rozumí ještě méně než on. A vlastně, že není schopen některé výrazy pochopit a vůbec to není schopen vysvětlit, co je v těch knihách napsáno, nějaké komplikovanější konstrukce. A rozhodl se, že to napraví a skutečně se jako začal hodně studovat, kontaktoval řadu vynikajících českých myslitelů hnedka potom na začátku 20. let, především Mumana a další. Tam máme rovnou chalupu, tady máme Palackého podobiznu z doby, tuším, ve Vídni, když byl na přelomu druhého a třetího desetiletí. Jinak Palacký po studiích nenaplnil otcovy ambice. Otec měl představu, že z něj bude evangelický pastor, že bude farářem. A on toto odmítl a vlastně
hodlá se věnovat intelektuální dráze, ale zpočátku se vlastně staral o šlechtické syny v Uhrách. To znamená, on několik let se staral o děti významných uherských šlechtických rodů a tam se skutečně naučil, kromě maďarštiny a ještě zdokonalení němčiny a řady dalších jazyků, k tomu se dostanu, tak se naučil velmi vybranému a takovému jako velmi elitnímu jako jednání. Jo? Čili on dlouhé roky žil v šlechtických kruzích a jeho vystupování bylo skutečně jako velmi na úrovni. On to byl impozantní zjev. Jo, byl to fešák modrooký a my ho tak jako máme trošku, Palackého trochu vnímáme jako takovou tu sochu. Jo, jako suchý otec národa a grafoman, který sepsal dějiny národa. Ale on to byl velmi šarmantní a charismatický mladík, který lidi učaroval a šlechtu zvlášť svým vybraným chováním a obrovskou erudicí a charizmatem. Jo, a tady vidíme pozdější Palackého velkou výhodou. Když přišel do Čech na počátku 20. let 19. století jako 23letý, tak byl jeho sňatek s Terezí Měchurovou, která, on teda původně si myslel na její starší sestru, která ho ovšem odmítla, byla zadaná, tak si vzal mladší sestru Terezi, se kterou ale měli velmi, velmi hezký vztah. A pro Palackého to bylo mimo jiné důležité i proto, že ona byla velmi bohatá. Jo? Ona byla dcerou významného podnikatele Měchury, který krom toho, že jim daroval tamhle dům v dnešní Palackého ulici v centru Prahy, což bylo svým způsobem nejvýznamnější sídlo intelektuální vlastně teda pak celého 19. století, protože Palacký později svoji dceru dal za manželku Františku Ladislavu Rígrovi, což je druhý nejvýznamnější politik 19. století vedle Palackého a vůdce národa v podstatě až do začátku 20. století, který přebírá vlastně otěže po Palackém, tak zde bydleli Palackého rodina a Rígrova rodina. A v podstatě kdokoliv chtěl co vyřídit a někam posunout těch intelektuálních, ale vlastně i politických kruzích, tak šel do tohoto domu. Jo, na Novém městě pražském, že jo, Palackého ulice, tam mezi Vodičkovou a Jungmankou známe místo, vidíme tu jeho bystu. A zároveň ta rodina vlastnila zámek v Lobkovicích, tak kde Palacký především pak v době bachovského absolutismu trávil dlouhé roky a zároveň tam sepsal většinu třeba z těch svých dějepisných děl, k těm už se za chviličku ještě dostanu. Tak, pro Palackého po příchodu do Čech bylo významných tady několik osobností. On zaprvé kontaktoval Josefa Jungmana už v dobách jako těsně před příchodem do Čech a snažil se u něj naučit historické práci, podobně s Dobrovským. Jo? To znamená, on se rozhodl, že by šel tou cestou historika. A uvědomte si v době, kdy tady nějaké ucelené dílo, nějaká syntéza tady opravdu nebyla. Byly tu střípky, byly tady pokusy samozřejmě z doby baroka, z doby osvícenství, byla tady řada kronik. Ale skutečné jako historické dílo, které bychom mohli označit za syntézu českých dějin a dílo, které by jako obstálo nějaké kritice z hlediska teda porovnávání pramenů a tak dále, tak na to tady vlastně mnohom nebylo. Jo? Jako Palacký skutečně musel řadu těch věcí sám načíst a sám vlastně přijít úplně s konceptem. Tak Jungmann i Dobrovský se pro něj stávají velmi významnými učiteli. S Jungmannem se velmi zpřátel, víte, Jungmann je vlastně o generaci starší, o něco víc, Dobrovský je teda starší skoro o půl století. A stali se z nich dobří přátelé, s Dobrovským pouze se rozcházel, Dobrovský patří k těm, to vlastně první člověk, který odmítl pravost rukopisu. Jo, a což bude později, a Palacký byl až do smrti přesvědčen o jejich pravosti. Jo, a já o tom budu mluvit podstatně podrobněji příště při přednášce s Masarykem, který se vlastně do toho vložil společně s intelektuály, jazykovědci o několik desetiletí později. Ale takže to je taková věc, které si nerozuměli, třeba Palacký s Dobrovským, ale jinak on Jungmana i Dobrovského velmi, velmi uznával a skutečně mu velmi, velmi pomohli.
Druhou velkou větví lidí, kteří byli pro Palackého kariéru mimořádně důležití, tak byla rodina Šternberků, především František Josef ze Šternberka zpočátku, který Palackého zaměstnal tím, aby mu spravoval archiv. To znamená, aby utřídil archiv rodiny Šternberků a aby vytvořil jejich genealogii. A Palacký se do toho vrhnul skutečně, byl nepředstavitelně schopný a pracovitý. To znamená, on utřídil archiv Šternberků, sepsal v podstatě jejich dějiny, dali dohromady genealogii. A to tak precizním způsobem, že se to rozkřiklo samozřejmě velmi rychle a začali najímat Palackého jednotlivé šlechtické rody, aby jim to též uspořádal. Čili Palacký, bylo to sice mimořádně pracné, ale on se zároveň dostal k obrovskému množství písemností a materiálů, kterému samozřejmě potom pomáhali při zpracovávání těch českých dějin v těch následujících desetiletích. A neméně důležitý byl jeden z velkých vědců našich nejvýznamnějších té doby, hrabě Kašpar ze Šternberka. Kašpar Šternberk, kterého máme teda spjatého hlavně teda se založením Národního muzea, tak to byl významný paleontolog, botanik a mohl by tady jmenovat dalších aspoň pět oborů. Geolog, mineralog, jo, ve kterých byl jako vynikajícím odborníkem a když založil Národní muzeum, tak tam v podstatě věnoval svoje sbírky a velká část vůbec toho Národního muzea z té doby 19. století, z těch sbírek, hlavně od těch 20. 30. let, tak je vlastně soukromý majetek Šternberků, který je dán k dispozici v podstatě národu. Takže také to je vlastně první takové úřední nebo oficiální angažmá Palackého v souvislosti s Vlasteneckým muzeem. Jinak, prosím vás, muzeum, tak jako známe dnes, to je samozřejmě až v konci 19. století, původně muzeum sídlilo do roku 1846 ve Šternberském paláci na Hradčanech, vlastně, že tam vedle arcibiskupského paláce na Hradčanském náměstí, tak tam v těch zahradách, ten palác není vlastně z náměstí moc vidět, ale tak je Šternberský palác a ten, vlastně jeho část dali k dispozici Šternberkové pro muzeum. Později, od poloviny století 19., protože tam ty prostory nebyly vyhovující, tak muzeum přesídlilo do Nosticova paláce, Nosticského paláce na Příkopy. Tady vidíte, dneska je tam, myslím, McDonald nějak dole, ale nebo také Savarem, jo, říká se mu palác Savarem, kde dříve se bruslilo v zahradách tady toho, v tom dvoře toho paláce. Čili to je palác Savarem a teprve od roku 1891, respektive 92, byla vystavěna neorenesanční budova na Václavském náměstí a ta se stává, tedy to už je samozřejmě dámo po smrti Palackého, tak se stává sídlem Národního muzea, tak jako známe dnes. Takže Vlastenecké muzeum díky hlavně finanční podpoře Kašpara Šternberka a řady dalších šlechticů, tak vzniká v roce 1818. A Palacký je velmi brzy pověřen, aby vedl časopisy odborné, jakési věstníky Vlasteneckého muzea, což bylo, prosím vás, tady naprosto jako mimořádné. Jo, to jako dneska samozřejmě takových časopisů je celá řada, každé muzeum vydává nějaký časopis, ale tehdy v době národního obrození, kdy vlastně v češtině, a takhle, on ten měsíčník, který Palacký redigoval, vycházel německy, ale vydávali čtvrtletník, který vycházel česky. A to byl pozoruhodný objev, protože v té době čeština teprve si probojovává tu pozici jazyka, ve kterém je možné psát třeba odborné texty. A když se podíváte na ty vlastně české hlavní obrozence, včetně Palackého a Jungmana, tak jejich vlastně prvním jazykem, který uměli lépe, tak byla němčina. Jo? I oni sami se té dokonalé češtině v podstatě učili až vlastně dospělost nebo postupem doby. Ale vzali to velmi za své jako program a skutečně tady vznikají ty různé slovníky a ta čeština se precizuje do té podoby skutečně jazyka srovnatelného s těmi moderními evropskými jazyky. Palacký také stál u základu matice české,
co si pod tím představit, je, v podstatě to byl jakýsi nakladatelský podnik, jo? V podstatě nakladatelství, které zase z peněz velmi často té osvícené šlechty byla financována vydávání českých děl, případně překladu děl významných evropských, světových autorů do češtiny. Jo? Takže v podstatě takové jakoby, jakési národní nakladatelství, jo? A Palacký tam sehrával zásadní roli. Velmi důležitá byla jeho role historiografa. To slovo historiograf už dneska jako moc asi nepoužíváme. Představa, že by dneska byl někdo nějakým oficiálním historiografem, je asi absurdní. Ale v tom 19. století Český zemský sněm přímo hledá historika, který by se stal jakýmsi oficiálním zemským historiografem a který by samozřejmě získal na to nějaké peníze, aby se tomu mohl plně věnovat. A v té době, prosím vás, ty dějiny byly brány trochu jinak ještě. Ten Palackého koncept bude, ty dějiny měly jakoby ospravedlnit, vysvětlit vznik národa, jeho místo na slunci, obhájit jeho pozici v těch dějinách a měly být jakési, jakoby aktivistické. Jo? Není to úplně jako dneska, kdy opravdu historikové v podstatě si mohou psát, co chtějí. Ale ještě nedávno samozřejmě to tak nebylo a víme, že do roku 89 historie byla jedna z nejsledovanějších, jeden z nejsledovanějších oborů cenzuru, pochopitelně. Ale v tom 19. století je vnímáno, že ten historik je zároveň jakýsi buditel. Jo? To já jako jim nějak nevyčítám. Samozřejmě má to, je tam z pohledu moderní praxe, jsou tam určité problémy toho konceptu, ale on je tedy oficiálně vybrán jako oficiální zemský historiograf. Nějakou dobu to trvalo, samozřejmě on neměl úplně jednoduchou pozici jako evangelík, ale přesto nakonec ty jeho schopnosti byly upřednostněny. Tam je zajímavý, že to, aby se stal dobrým historiografem, tak to je věc, kterou si nečasto uvědomujeme, ale on, jeho velkou výhodou byla neuvěřitelná znalost jazyková. Uvědomte si, že on většinu textů musel osobně přečíst v těch archivech. On musel samozřejmě číst latinsky a řecky, on musel číst německy, a nejenom číst, on v těch jazycích, většině těch jazyků uměl hovořit, samozřejmě ne v těch v případě těch mrtvých, ale latina, řečtina, němčina, kromě češtiny, maďarština, portugalština dokonce, angličtina, francouzština, italština, ruština, dokonce staroslověnština, jo, ty staré jazyky, aby rozuměl těm původním textům středověkým. A toto všechno on, že on byl v uherských archivech, v římských archivech, v benátských, v řadě italských archivů, tam tu Itálii skutečně procestoval křížem krážem, ale v řadě německých archivů, v Polsku, to znamená ve všech možných státech, kde byly nějaké dokumenty, které se týkaly českých dějin. A on to neměl kde brát. Dneska, když budete psát nějaké dějiny, tak spousty textů můžete si vzít vlastně v nějaké edice pramenů. A nemusíte přímo do těch archivů třeba chodit často. A pouze se snažíte z těch edic získat nějaké nové pohledy třeba na tu věc. On řadu těch témat vůbec neměl nikým předpracovanou. Takže když si uvědomíme toto, že to není jenom, že někdo napsal nějaké české dějiny, že to je jedna z mnoha knih, které vznikaly, ale on v podstatě psal na zelené louce. Jako říkám, byli tady předchůdci. Jo, byli tady lidé jako Pelcl, nebo mezi těmi barokními Bohuslav Balbín, jsou tady kroniky, jako jistě měl z čeho čerpat. Ale nešla na základě toho napsat kritická historiografie českého národa. Zároveň ty dějiny, které zase zajímavost, on v průběhu těch dějin změnil koncept těch dějin. První vyšly německy, on je vydával původně, psal německy, Geschichte von Böhmen. A tady si všimněte, vůbec toho názvu Geschichte von Böhmen, čili dějiny Čech a dějiny národu českého v Čechách a v Moravě, ten původní název. Dějiny národa. To znamená, on ten původně koncept českých dějin Čechů a Němců, tam se psalo i o těch Bémácích.
o těch česky mluvících Němcích. Tak najednou v průběhu toho, že obrození a ta atmosféra se posouvá, tak najednou on ve 40. letech začíná psát česky. A začíná to posouvat do té pozice dějin národu českého a vykládá ten český příběh jako dějiny Čechů. A najednou nám z toho ti Němci vypadávají. Jo, je to pozoruhodný. My to dneska tak nevnímáme, protože jsme Němce vyhnali v roce 45. A vlastně dneska jako o tom jako téměř nic nevíme. Židé byli vyvražděni za války a Romové taky byli vyvražděni za války. Dnešní Romové tady ti přišli až většinou v době komunistické nebo poválečné a Němci byli vyhnáni. Teďka neřeším proč a jak, ale každopádně tohle ta věc je nějak vytěsněná. A už vlastně se to táhne od toho 19. století, ale aby ty dějiny byly opravdu poctivé, tak by to muselo být psané i trošku z toho německého pohledu. On tam samozřejmě zmiňuje kolonizaci a příchod Němců a to jako on jako nezapírá, jo? Ale je to jeho pohled jako Čecha, výklad dějin jeho národa a velmi často v konfrontaci vůči němectví. A to samozřejmě třeba pro tu českou menšinu tento výklad je jako naprosto nepřijatelný. Jo? A tady nemůžeme tvrdit o nějaký jako pravdě objektivní historický. Nic takového neexistuje. Dva národy budou mít různé pohledy, na věc úplně a oba dva můžou mít pravdu. Když napíšete dějiny druhé světové války nebo první světové války do české učebnice nebo do maďarské učebnice, tak zjistíte, že jsou úplně jiný. Přitom si řekneme tak jako rok 1918, je to přece totéž. To musí být přece nějak objektivně někde řečený, co se stalo. Jenomže dějiny nejsou soubor fakt. Dějiny je to, jakým způsobem je chápeme, ta fakta, tu propojenost. No a pro Čechy je rok 18 spjatý se vznikem moderního státu, s odchodem z Rakouska a vnímáme rok 18 veskrze pozitivně, přes různé hospodářské potíže. Maďarsku se rozpadla tisíciletá říše, Uherska, a vzniklo Maďarsko, které je zničeno. A pro ně je to Mnichov. To, jak je pro nás traumatem Mnichov, tak pro Maďary je rok 18, respektive 19, respektive 20, Trianonská smlouva. Proč to vysvětluji? Je to výklad dějin Čechů a ne české země. Jo? Jako, a je to jiný, ty jeho české dějiny jsou jiné, než ty jeho Geschichte von Böhmen. Jo? Ale jinak, prosím vás, ty dějiny on dovedl do roku 1526, čili není to úplná syntéza. On končí tímto rokem. On teda původně byla představa, že naváže na jednoho jako ještě předchozího historika, chronologische Geschichte Böhmens od Františka Kubičky, který začal psát velké dějiny českých zemí a německy. Palacký na to měl navázat. Palacký nakonec se rozhodl, že ten koncept Kubičkův je zastaralý, v té době už asi 30 let, rozhodl se napsat vlastní dějiny, ale i tak je dovedl pouze do roku 1526 a měl tam samozřejmě vymyšlené nějaké pokračovatele. Jo, Tobolka a další jako historikové, Václav Ladivoj Tomek, kteří měli vlastně pokračovat. Otázka je, proč to dovedl pouze sem. Jeden z důvodů jistě je, řekněme, ten časový, on byl později jako velmi samozřejmě zaneprázdněn a pak stárnul a bylo to komplikované a psát o těch dějinách. Nemluvě o tom, že pro ten 1526, to je nástup Habsburků, že? Tak za druhé on možná se zdráhal psát o těch habsburských dobách, v době, kdy on je v zemi, kde ještě vládnou Habsburkové. A pokud chtěl být objektivní, tak potřeboval nějaký odstup, tak možná to může být další z důvodů, proč to dovedl pouze sem. A možná taky ten, že on ty dějiny popsal, já se k tomu podrobně dostanu příště v souvislosti s Masarykem, protože Masaryk na ten palackého koncept navázal a velmi se dostal do velkého sporu s historikem Josefem Pekařem, který odmítl palackého koncept. Jo, a vysvětlíme si později proč. Ale jde také o to, že Palacký ty dějiny na bázi tak jako on s tím nepřišel úplně. Je to jako, jakoby trošku heglovský německý výklad potýkání národů, vlastně toho živlu českého a německého, že celé dějiny
je potýkání mezi českým a německým živlem, tady vlastně v tom kontextu té střední Evropy, který svým způsobem on vnímá jako obohacující pro obě dvě skupiny. Ale tím rokem 1526 a potom hlavně třeba Bílou horou, najednou tenhle ten koncept je neuchopitelný, protože najednou ta německá role tady jasně převládla. A jestliže on tvrdil, že Němci obohacovali Čechy v něčem a Češi obohacovali Němce v něčem, tak pro tu dobu po Bílé hoře už to moc jako říct nejde, protože Češi byli tím slabším tady v tom duelu. A elita byla německá z velké části. To znamená, je otázka, jestli možná se mu do toho ani nechtělo. Jo, protože ten jeho koncept krásně fungoval do toho roku 1526. A také, co on udělal a co v té době nebylo úplně populární, tak on výrazně zpopularizoval husitství. To jsme si už vysvětlovali v souvislosti s Husem, když jsem mluvil o palackého konceptu, kdy on ty problémy toho 19. století a ten začínající nacionalismus nějakým způsobem trochu jako vnímal nebo ho vkládal do výkladu toho česko-německého potýkání té husitské epochy. Jinak nemůžeme prosím vás říci, že by byl nějak neobjektivní, on tam nezamlčuje i zločiny, kterých se třeba husité dopouštěli a to jako bezesporu on v tomto směru, ale to husitství jako skutečně adoruje do pozice nejvýznamnější éry, ke které se teď tak trochu vracíme. A nastává tady jeden velký paradox českých dějin. A já už jsem o tom asi mluvil, když jsme se bavili o Husovi, ale to, že my patříme, když se někdy udává, že jsme nejvíce ateistický národ vedle Holanďanů a Severokorejců a já nevím koho, tak to je jistě na diskuzi, já s ním úplně nesouhlasím, myslím si, že Češi jsou možná hodně antiklerikální a odmítají církve, ale rozhodně si nemyslím, že by byli ateističtí ve smyslu nějakým, jako nějakého ortodoxního marxismu, jako, jo, ale ten antiklerikalismus nedůvěra vůči institucím církve tady do značné míry je a ona může souviset právě tady s tím národním obrozením možná víc než s komunismem. A vysvětlím to tak, že v podstatě si představte situaci, já možná už jsem to zmiňoval, jak se omlouvám, že se opakuji, ale že ti čeští katolíci, což bylo 90% obyvatel v té době, v 19. století, chodí každou neděli do kostela, jsou v podstatě upřímnými katolíky, jako s tím není nějaký jako problém. Ale večer nebo odpoledne, když přijdou, tam si vyslechnou kázání toho katolického kněze a pak přijdou domů a čtou si Palackého, anebo si čtou potom nějaké Václava Beneše Třebíského a čtou si a případně nějaké dokonce třeba evangelické autory, kteří se rozplývají nad velikostí Čechů v době husitství. A že vlastně největší okamžik v našich dějinách byl, když jsme katolíky a Němce mlátili palcátem po hlavě. Tak je to taková, dalo by se říci, schizofrenie českého národa. A výsledkem do značné míry bylo, katolická církev je samozřejmě vykreslována čistě negativně, jezuité jsou vykreslováni čistě negativně, čili to nepřinesli komunisté, ty to samozřejmě zvulgarizovali do takové primitivnosti, ale je to tady už v 19. století, nelze se jim do značné míry divit, protože moc habsburské monarchie byla z velké části spjata takovéto spojení trůnu a oltáře. Katolická církev byla ideologickou oporou Habsburkům a to, co dneska někdy vídáme u vysoké katolické hierarchie, jo, jako to zhlížení se v těch kočárech a těch ornátech a v takové ta obliba toho barokního katolicismu triumfálního, která je v podstatě smutná, jo, to nemá nic společného jako s myšlenkami katolicismu. Ale tak to samozřejmě v 19. století bylo velmi silné. A to pochopitelně upřímně hledající lidi iritovalo a provokovalo. A najednou ta myšlenka lidí, kteří v 15. století práskli do stolu a řekli ne, a my to uděláme jinak. A ještě k tomu porazili ty Němce, před kterými se teďka krčíme. To je hrozně důležitý. Ty Palackého dějiny přichází v okamžiku, kdy je tady obrovský pocit méněcenosti. Češi mají všechno horší. Oni jsou chudší než Němci. Mají jazyk, který je méně vyvinutý. Elita mluví německy. Na univerzitě se mluví německy.
Až od 80. let se to mění. Jo? Divadlo, kvalitnější kusy, hudba, v podstatě to všechno Němci mají lepší. Takže v tomhle tom, literatura, jo? V tomhle tom kontextu, když Češi se upínají k těm dějinám, no a co je, na co můžeme být pyšní? Když se nás bála Evropa, nebo Němci aspoň teda, no v době husitství. Takže to je dost důležité. Později to samozřejmě zvulgarizoval Nejedlý a tak dále, za to Palacký úplně nemůže. Jo, jak říkám, Palacký se snažil být poměrně objektivní, ale zároveň se snažil dát jakýsi návod na život tomu národu. Čili je to angažovaná historiografie, jo, bychom v zásadě mohli říct. Politickým vůdcem se stává v roce 1848. Je to prosím vás takový jako Masaryk 19. století, nebo já vím, že to nesedí úplně, ale ta autorita Masaryka třeba za první republiky byla naprosto nepopiratelná i u řady jeho nepřátel v podstatě. A Palacký je člověk, který, když dochází k pádu Metternicha v březnu 48, vypuká revoluce ve Vídni, mění se situace i u nás, tak Palacký vystupuje s jakýmsi konceptem svým a najednou se ukazuje, že to je člověk, který svými myšlenkami a formátem a znalostmi, intelektem převyšuje všechny ostatní. To znamená, on byl skutečně vnímán, sice neproběhly žádné volby zatím, jo, ale on je automaticky vnímán jako vůdce národa. Jo, v tom roce 48 a také on je vyzván, když se schází sněm do Frankfurtu v Německu, v celoněmecký sněm, který usiluje o sjednocení Německa a o revoluci v Německu, tak je Palacký osloven, aby tam přijel jako zástupce českých zemí. A abych tohle z toho vysvětlil, co to ten dopis do Frankfurtu vlastně je, a že to je svým způsobem formulovaný český program pro celý zbytek 19. století, až vlastně do první světové války, tak musím vysvětlit, o co šlo. Palacký v té době jako reaguje na situaci v Německu, tedy když se podíváme na tu mapu, která na první pohled může být matoucí, ale když se podíváme na tu žlutou barvu, tak to je, nebo oranžovou, tak to je habsburská monarchie. Jo, to je monarchie Habsburků, teďka v této době tam vládne Ferdinand V. tedy. A pak máme německé země, z nich to tmavě modré, to je Prusko. Všichni myslí, že to Prusko je různě rozděleno od východního Pruska, tam je dneska Kaliningradská oblast, Rusko, že jo, přes Polsko až tady do Políní. Mezitím jsou různé jiné německé státy, takže to je zatím ještě nesjednocené Německo. V roce 1848, 34 monarchií, 4 svobodná města. A ta červená barva, to jsou hranice německého spolku a jsou to v podstatě hranice svaté říše římské národa německého, která už neexistuje. Ale v těchto hranicích v roce 1815 na Vídeňském kongresu vznikl německý spolek. Ten spolek je zajímavý tím, že jeho prezidentem je rakouský císař, jo, čili v té době teda František II., respektive první, ale reálně nejsilnějším, ekonomicky nejsilnějším státem je Prusko. A pak tam je spousta dalších monarchií. A tady si jenom všimněte už jako jednoho velkého problému. Části habsburské monarchie jsou v německém spolku, ale části ne. To prosím vás dneska nepochopíme. To je jako kdyby Plzeň a Karlovy Vary byly v Evropské unii, ale Budějovice už ne. Jo, takhle to mohlo fungovat v době lenního systému. Té lenní soustavy, která vycházela ze středověku. Jo, jsou to nějaké oblasti, čili české země a rakouské země od 10. století patří ke svaté říši římské a tedy dneska patří k německému spolku. Ale Uhersko, nebo Dalmácie, nebo severní Itálie nikdy nebyly součástí, severní Itálie ano, ale ta už teďka je trošku jinak, ale Uhersko nebylo nikdy součástí svaté říše římské. To znamená, Uhersko není ani v německém spolku. A stejně tak, když se podíváme tam na Prusko, tak velká část Braniborska, Pomořan, tak je součástí německého spolku, ale třeba východní Prusko nebo Poznaňsko ne. Jo? Tak to je jako zajímavost. A v tom roce 1848
Ve většině německých států vypukla revoluce a němečtí nacionalisté, což jsou většinou studenti a různí němečtí liberálové, podnikatelé, ten třetí stav, ta buržoazie, tak ta chce sjednocení Německa. A teďka je veliký spor, jestli to Německo má být sjednoceno na maloněmecké nebo velkoněmecké bázi. Velkoněmecká báze znamená, že to bude celé Německo plus v podstatě v hranicích Svaté říše římské, čili včetně českých zemí a Rakouska, rakouských zemí. Včetně Slovinska třeba, Kraňsko, dnešní Slovinsko, je rakouská země Kraňsko. Jo? A tato, to byla velkoněmecká, to samozřejmě chtěli třeba čeští Němci, to chtěli obyvatelé Pruska a tak dále. A pak je maloněmecká koncepce, která tvrdila, nechme Habsburky úplně stranou, nechme Čechy a rakouské země úplně stranou. Upozorňuji, prosím vás, v té době ještě něco jako německá identita v Rakousku neexistuje. To jsou obyvatelé Dolních Rakous, Horních Rakous, Tyrol, Štýrska a tak dále, Korutan. To v žádném případě není, to nejsou Němci. Rakouská identita ani německá tehdy neexistuje. A rakouský národ v novodobém slova smyslu vznikne až vlastně v meziválečné době, až v době po první světové válce vznikne něco, co bychom mohli nazvat rakouským národem. Jo? To já ještě později vysvětlím. Takže teď je spor o tohle z toho, jaká koncepce to bude. A samozřejmě frankfurtský parlament se nejprve staví pozitivně k velkoněmecké koncepci. A Palacký dostal pozvání na sněm do Frankfurtu, kde Němci si chtějí odsouhlasit vznik německé říše a císařství. No a Palacký píše ten dopis, o kterém jsem tady mluvil, a tím dopisem odmítá připojení českých zemí k tomu frankfurtskému sněmu. On tam v podstatě říká, ten jeho dopis není definován nějak nepřátelsky nebo není rozhodně nějak protiněmecky zaměřen. On tam dokonce jakoby vítá dění v Německu a přeje Němcům jejich sjednocení. Jo, na bázi nějakého demokratismu, hospodářského a politického liberalismu, budou mít ústavu a vznikne tady jakési demokratické Německo, teda nevím, jestli je demokratická Německá republika. Jo? Vznikne tady Německo z dola nějaké bázy. Ale Češi se toho účastnit nebudou. On tam vlastně popisuje, že bychom se rozplynuli v tom německém živlu. My v rámci Habsburské monarchie. A tady, prosím vás, on vlastně vytváří ten program, který se zhroutil až s atentátem na Františka Ferdinanda d'Este a s první světovou válkou. On tady vytvořil program, kterému říkáme austroslavismus. Austroslavismus, tam slyšíme v tom kořenu toho slova, jednak to slavismus, čili Slované, a austro, čili Österreich, Austria, Rakousko. To znamená, on tam vlastně říká, kdyby Rakouska nebylo, parafrázuji, kdyby Rakouska nebylo, museli bychom si ho vytvořit. On se tam hlásí k ideje jakési jako rakouského státu, která je výhoda Rakouska, podle něj, je ta, že tady nikdo nemá většinu. Ani Němci, ani Maďaři, ani Češi, ani Poláci, ani Italové, ani jiní Slované. Je to země, která je složená z mnoha národů. Což může být na jednu stranu nevýhoda, ale je to zároveň výhoda, protože ta země nemůže přijít s nějakou jako utlačovatelskou politikou radikální a vlastně se všichni musí domluvit. A jeho ideou je jakási federativní monarchie, federalizace Habsburské monarchie na nějak různě prostě stanovené, ať už jazykově nebo počtem obyvatel jednotlivé státy, které budou součástí té velké federace v čele s císařem. To znamená, on odmítá připojení Čechů k velkoněmecké koncepci, podporuje maloněmeckou koncepci. Ať se Německo sjednotí, ale bez Habsburské monarchie, bez rakouských zemí, a tedy vlastně i bez českých zemí. A naopak, Habsburská monarchie by se měla vnitřně utužit na bázi federativního uspořádání. To je, prosím vás, politika austroslavismu, která bude v různých obměnách platit v českých zemích ještě před první světovou válkou
A vlastně zhroutí se až s tím, kdy, když vypukne první světová válka, tak čeští Němci a rakouští Němci, když se spojí do dvojspolku nebo pak do trojspolku společně s Německem císařským a začnou první světovou válku, tak tady bude velký koncept Deutsche Mitteleuropa, německá střední Evropa. Budou mávat šavlema a praporama, že germanizují střední Evropu. A samozřejmě třeba pro české vojáky bylo velmi těžké stotožnit se s cílem Deutsche Mitteleuropa. Oni si představovali nějakou federativní Evropu nebo Evropu s větším třeba ruským vlivem, protože zhlíželi k Rusku jako k slovanskému státu. A rozhodně nechtěli Deutsche Mitteleuropu. Do první světové války se to tady neobjevovalo. Tady vlastně fungoval ten palackého koncept vyvažování jednoho národa s druhým. A najednou tady je vlastně německý militarismus. A v tom okamžiku, až v první světové válce, si Češi řeknou, no tak jaký pak austroslavismus, pojďme teda bojovat za samostatnost. A pak Masaryk vyhlásí válku Rakousku, Češi přebíhají ve velkým na ruské frontě do ruské armády a vznikají legie ve Francii a v Itálii. Ale to prosím vás, do roku 1914 téměř nikoho nenapadlo. Jo, čili žádné úpění pod Rakouskem, to vlastně vzniklo až během vojenské diktatury v první světové válce. Ale to já podrobněji vysvětlím příště. Takže Palacký vstupuje do politiky. No, velmi tím, prosím vás, naštval české Němce. Čeští Němci vůbec nechápali, co se děje. Čeští Němci, kteří vůbec nevěděli nic o české politice. Česká politika během metternichovského absolutismu v podstatě neexistuje, protože neexistuje žádná politika. Všechno řídí Metternich a jeho diktatura. A najednou tady máme takovéhoto intelektuála, který umí skvěle německy a se kterým oni dokonce definovali první, ty čeští Němci a Češi na začátku té revoluce dokonce byli spojeni. Oni společně kritizovali Metternicha a chtěli ústavu. A najednou tady Češi definovali svoji politiku a ta velmi vyděsila české Němce, že tady je nějaký sebevědomý český národ, nebo má aspoň takovéhle nějaké představitele. Oni, jim to češství připadalo jako roztomilé. Když bude někdo nosit ty moravské kroje, bude šlehat pomláskou, bude zpívat takové ty hezké písničky s tím cymbálem a s housličkama, tak to je takové rozkošné. Jo? A vůbec nic proti tomu nemáme, ať klidně hovoří na venkově česky. Ale když najednou tady vzniká česká politika, která chce nějakou emancipaci českého národa, dokonce začíná mluvit o českém jazyce na úřadech, začíná mluvit později třeba o české univerzitě a tak dále, tak to je naprostým šokem. A Němci si uvědomují, že tohle s to časem může vést k tomu, že oni se tady stanou menšinou. Oni tu sice menšinou jsou jako početní, ale ve všech úřadech a tak dále mají většinu, že jsou bohatší. A teďka jako najednou je tady konflikt. Takže taková ta česko-německá roztržka ve zlém, její počátek je až rok 1848 v podstatě. Předtím to tady jako takto nebylo. Palacký sám, jo, já ještě prosím vás zpátky k tomu předchozímu slajdu. Palacký uvažuje, skutečně má tu koncepci, chce naplnit. Do Prahy pozval slovanský sjezd, pozval zástupce všech možných slovanských národů. Slovince, Slováky, Srby, Chorvaty a tak dále, Poláky. A snaží se tady vytvořit právě nějaký koncept, společně budeme mít silnější slovo a pojďme vedle toho uherského a německého živu tady ještě přinést ten slovanský a tak dále. Bohužel všechno mu zkazili radikálové. Vy všichni znáte taková ta jména, jako je Josef Václav Frič a takové ty boje, které probíhaly v Praze, všichni známe filozofskou historii, Alojze Jiráska a vlastně tu revoltu, která nastala s ostřelováním Windischgrätze Prahy, generál Windischgrätz, kdy došlo vlastně v ostržce během
jako mše, kdy ze mše odcházeli studenti poměrně radikálně naladění v červnu 48, střetli se s vojáky, kteří prostě korozovali po městě, samozřejmě byla to trošku provokace ve městě, kde bylo velké napětí, tak tam neustále pochodovali Windischgrätzovi vojáci a došlo k přestřelce, kde dokonce byla zastřelena v Celetné ulici kněžna Windischgrätzová u okna, manželka tady toho místodržitele. Čili dochází k velkým bojům v Praze, že jo, tady máme, dole vidíme staroměstskou mosteckou věž a boje na Starém městě, na Malé Straně a jinde. A požáru mlýnů, že jo, na nábřeží a podobně. Ale v čemu je to tragické pro Palackého? V podstatě začíná Windischgrätzová vojenská diktatura a celý ten jeho koncept nějakého umírněného dialogu s mocí mu ti radikálové zkazili. Sehrávali tam, prosím vás, roli i osobní vztahy. Třeba ten Frič, že jo, jeden z největších radikálů, známá postava, i z hospod, tak Palackému kazil syna. On to tak vnímal. Jeho syn chodil s ním na pivo a vlastně stával se z něj taky takový jako povaleč a radikál. Vlastně Palacký to vnímal velmi negativně, takže tam vlastně byl i takový jako generační střed do značné míry v tom 48. roce. Tady vlevo máme Windischgrätze. Nicméně Palackého hvězdné okamžiky politické tak samozřejmě probíhají na sněmu jednak ve Vídni, kde společně on je jedním z hlavních řečníků společně s Riegerem, jeho zetěm, který byl také významným teda českým politikem, a připravují společně s ostatními poslanci, připravují znění ústavy a významných reform. Nicméně na podzim 48 vypukne ve Vídni další vlna revoluce, ta je mnohem radikálnější, včetně takových úkazů, že ministr války je oběšen na lampě. Je to takový ty, když začne řádit lůza, většinou ta revoluce jako se spěje k závěru. A Vídeňský kongres s něm musel přejít do Kroměříže, čili ta arcibiskupské paláce, které znáte z Kroměříže nádherné, tak v roce 48-49 hostili mimo jiné Palackého s Riegerem, ale vlastně celý kroměřížský sněm. Nicméně ta závěr Vídeňský sněm, jo, který teda tak kroměřížský sněm mu říká. Závěr revoluce se blíží, protože nastal obrat v Evropě. Jo. Dochází k porážce revoluce jednak v Německu. Tam nakonec revoluci potlačil pruský král Vilém, který vlastně rozehnal frankfurtský parlament, přestože mu nabídli císařství. Jo. Oni mu nabídli císařskou korunu, ale byl tam jeden problém. Oni mu nabídli korunu ústavního císařství, to znamená, oni by odhlasovali ústavu a on by se stal císařem Německa, ale vlastně podle jejich notiček, a on si chtěl sjednotit Německo po svým. A nakonec se mu to povede o 20 let později s pomocí Otto von Bismarcka válečně. Čili on sjednotí zhora Německo. Bohužel pro nás. Podoba sjednocení Německa bude vlastně ta podoba, že pomocí válek proti Dánsku, Rakousku a Francii bude sjednoceno Německo, tak v tom pruském militarismu to vzbudilo dojem, že válkama se dá vyřešit všechno a první i druhá světová válka svým způsobem je na bázi toho německého sjednocení do určité míry založeno. Já vím, že do historie nepatří kdyby, ale že možná kdyby Německo vzniklo, je sjednocené na sněmu ve Frankfurtu demokraticky, možná, že by ty války ve 20. století ani nebyly. Já vím, že to je jalová úvaha, ale vzniklo by prostě Německo úplně jinak. Jo? Na bázi diskuze a na bázi té intelektuální elity a ne vojensky, jako tupě zhora. No, ale tím, že se změnil kontext, porážka německé revoluce a porážka revoluce i jinde, jediný, kdo ještě drží, jsou Maďaři. A těm zas padnou do zad Rusové. Všichni znáte možná, když se řekne, že někdo dostal Világoš. To je bitva u Világoše, jo? Kdy ruský car vpadl do zad Maďarům, kteří sesadili dokonce rakouského císaře a ruský car. Tím vlastně to je poslední akce Svaté aliance. Jo? A Maďaři poté nenáviděli Rusko, protože samozřejmě ono je zradilo a byla tady znovu nastolena diktatura, jejich vůdce Lajos Kossuth byl popraven. Dneska má obrovskou sochu před parlamentem v Budapešti. A
U nás také dochází, nebo blíží se konec té revoluce. František Josef I., kterého tady vidíme 18-letého, on byl ročník 1830, vyhlásil v podstatě, dělal státní převrat s pomocí knížete Felixe Schwarzenberga a dalších. V podstatě 2. prosince 1848 odstavil od moci strýce Ferdinanda V. a chopil se moci. Bylo to proto, že zaprvé, že Ferdinand nebyl skutečně rozhodným panovníkem, který by mohl tu situaci vyřešit. Ale druhým důvodem také bylo to, že on se už příliš zavázal různými sliby z toho roku 1948. On přislíbil skutečně ústavu, přislíbil rozsáhlé reformy. A teďka, i když ta revoluce jako se blíží, nebo nemá tu dynamiku, jakou měla v roce 1948 na začátku, tak ale přece jenom císař už se zavázal různými sliby, včetně změny titulatury. A František Josef I. se chopil moci a vlastně se cítí být naprosto nevázán ničím, protože on osobně nikomu nic neslíbil. Takže je znovu z boží vůle král a rozhodně ne králem, který se odvozuje svoji moc od nějakého lidu. A v březnu 49 nakonec zemský sněm je rozpuštěn a je konec revoluce. Jinak prosím vás, ta revoluce sice byla poražená, pro Palackého je to mimořádně depresivní období, ale nelze říci, že by to byl návrat před Metternicha. Metternich se sice jako starý muž vrací z exilu, ale už se k moci nevrací a vládnou jiní a v řadě věcí ten bachovský absolutismus, takzvaný, který tedy bude celá 50. léta. A to je další paralela, jo? S tím obdobím 20. století. 50. léta jsou skutečně nejtvrdší, nejenom u nás, pominuli teda protektorát, ale v rámci teda našeho režimu 50. léta, ta nejstrašnější doba, tak 50. léta 19. století jsou taky velmi tvrdá. Včetně těch plných věznic. Jo, jako, sice tam nebyly takové rozsudky jako smrti, tak jak to známe z 50. z doby komunismu. Ale poměrně drakonické tresty pro některé aktivní účastníky, především těch bojů v Praze a podobně, ale pro i různé třeba italské revolucionáře, kteří seděli různě na Špilberku a podobně, tak to tady bylo poměrně běžné. Ale není to úplný návrat zpět, protože například je tady definitivně třeba zrušeno poddanství a robota. To, co jsem už minule avizoval, takže k tomu už se nevrátilo. To znamená, vlastně stavovský systém, stavovský stát je poražen. A jestli o někom historikové mluví jako o vítězovi, tak je to úředník. Najednou už tady nevládne šlechta. Samozřejmě, že šlechtici pořád si drží nějaké úřady, ale jenom proto, že jsou třeba svázaní s císařskou rodinou a podobně. Ale v podstatě panovník se tady snaží maximálně posílit svůj mocenský vliv, vzpomněme si na Josefa II., omezit vliv šlechty a vlastně vítězí státní úředník na úkor šlechty. A také vítězí podnikatel, protože ten bachovský absolutismus bude sice velmi tvrdý politicky a velmi tvrdý protinárodnostně, ale bude velmi liberální ekonomicky. Udělá spoustu reform. Takže to je další věc. Další pozitivní reforma, prosím vás, je třeba úplná náboženská svoboda. To znamená, je vlastně zrušen toleranční patent, který pouze vyjmenovával 4 náboženství povolená, ale úplně je zrušena náboženská netolerance a je zavedena svoboda bez přívlastků. Sice dále tady jakýmsi státním náboženstvím a jakousi výhodou ve vyšších úřadech samozřejmě katolicismus, ale v podstatě nikdo není nijak perzekvován, pokud je nekatolického vyznání. Politicky ten režim určitě problematický je. Je to ta doba Karla Havlíčka Borovského, že jo, který samozřejmě je tvrdě potlačován, až je dokonce poslán do vyhnanství. A doba také samozřejmě cenzury i vůči třeba Boženě Němcové, takže to teďka znáte dobře ze seriálu Božena. Jinak samozřejmě samotný Bach, to je pozoruhodná postava. Já tady opět posloužím paralelou. Trochu se omlouvám těm historickým postavám, ale mám vždycky pocit, že když to vysvětlím na nějaké osobnosti nám bližší časově, tak to možná lépe pochopíme, v jaké možná té bázi v té situaci se ten člověk nacházel. Já bych ho přirovnal ke Gustavu Husákovi a tím se velmi omlouvám Alexandru Bachovi.
Ale přirovnám ho k němu z jednoho prostého důvodu. Jestli si vybavujete, nebo víte asi dobře, že Gustav Husák, komunistický prezident od roku 75 a od dubna 69 tajemník generální, tak v 50. letech, že jo, byl politickým vězněm komunistického Československa, měl návrh dokonce na trest smrti, odseděl si 10 let těch nejhorších kriminálek v Leopoldově a jinde. A za Pražského jara patří k aktivním revolucionářům v podstatě. On patří k reformátorům, který má s tou stalinistickou klikou co účtovat. Jenomže, a patří tak k těm hybatelům Pražského jara. Ale v průběhu postupu vojsk a v průběhu moskevských rozhovorů a v průběhu začínající normalizace se jako první zorientoval, že role k moci vede ke spojení s Brežněvem a s těmi konzervativci. A vlastně on se stává z revolucionáře z roku 68 a z politického vězně se stává normalizátorem par excellence a dovádí ten režim tam, kam dospěl, k velmi tvrdému režimu, plným věznicím disidentů. A to je, prosím vás, to je paradox. A u Bacha je to velmi podobné. A taky, prosím vás, Brežněv si vybral Husáka záměrně. On tam nechtěl mít takový ty provařený figury, jako Bilak, nebo ty lidé z toho zvacího dopisu. Ale byla tam jednou postava, kterou lidé si ani nevšimli, že to je vlastně normalizátor. Je to někdo, kdo je spjatý s rokem 68. U Bacha je to podobné. Alexander Bach, tady vlevo, to byl revolucionář roku 48. To byl německý, jako rakouský liberál. Byl to podnikatel, byl to představitel toho, že má být co nejmenší moc Metternicha, že ta země má být co nejsvobodnější, má dát co největší svobody podnikatelům, liberalist, čili ten liberál. Jenomže v průběhu té revoluce se zhrozí. Jeho cílem totiž je co nejsilnější Rakousko. A on má představu, že silné Rakousko je díky těm liberálním reformám. Vznikne tady kvalitní průmyslová ekonomika, stejně jako v Británii, ve Francii nebo v Belgii nebo v Německu severním. Budeme v hospodářskou velmocí, až uděláme ty liberální reformy a Rakousko bude silnější než kdy předtím. Jenomže ten liberalismus zároveň vedl ke svobodě slova během té revoluce a najednou se tady ukázal nacionalismus. A najednou tady Češi řvou, že chtějí svobodu co největší a Poláci a Italové a já nevím, kdo všechno. A Alexander Bach se vlastně otočil na pětníku a podržel si, já neřekl bych, že převlékl kabát jako Husák, ale on si řekl, dobře, jako mým cílem je velikost Rakouska, ale velikost Rakouska nebude přes tu svobodu politickou, že ta politická svoboda, která umožní nacionalismus, tu zemi úplně zničí. To znamená, on dál si podržel ideu těch liberálních reform ekonomických, ale zavedl mimořádně tvrdý režim politický a policejní. To znamená, to, co my známe jako z doby komunismu, ale i z doby protektorátu, všemocná tajná policie, udavačství v českém národě. To teda bylo i za metternichovského absolutismu. Ale že sousedi udávají na někoho za nějaký drobný peníz nebo za nějaké výhody u úřadů, tak to je typické pro bachovský absolutismus. Velmi mocná policie jde velmi tvrdě po intelektuálech, kteří se angažovali v 48. roce a jde velmi tvrdě po studentech, a po národnostních hnutích. To znamená, začíná ta doba, kdy všichni píší do šuplíku. Všichni, tak jak se mohli nadechnout v tom 48. jako potom my v 68. roce, 1968, ta naděje toho jara, tak přichází studená sprcha a konec nadějí. A lidé jako Havlíček samozřejmě nemohou publikovat, nakonec jsou i vyhnáni ze země, stejně tak Palacký, ten nakonec dokonce vyhozen i z muzea ve 52. roce a vlastně uchýlil se na to panství v Lobkovicích, které patřilo rodině jeho manželky a tam pro nás naštěstí začal se pisovat nebo výrazně pokročil v těch dějinách českého národa, to znamená podstatnou část té své historiografické práce sepsal v tomhle období vlastně té deprese toho metternichovského absolutismu. Tak, už se prosím vás nebojte se, už bude konec. Jo? To trvá většinu 50. let. Tohle z toho období trvá většinu 50. let
Ale přece jenom ke konci 50. let ten režim se nějak vyčerpal. A ten režim totiž zažil velké neúspěchy. V roce 59-60 dochází k válce v Itálii, kdy Sardinské království vyhlásilo válku Rakousku, podpořil je francouzský císař Napoleon III. A vlastně dochází k první etapě sjednocování Itálie. A Rakousko v této válce vlastně je poraženo, dalo by se říci. A to znamená, nedaří se. Nedaří se příliš ekonomicky, protože proběhly nějaké reformy. A samozřejmě někdo za to musí být odpovědný. No a dochází k tomu, že je odejít jako symbol režimu právě Bach. Myslím, jinak Bach nebyl nikdy premiérem. Jo? Bach byl, on v podstatě velel policii, ministr spravedlnosti a také ministr vnitra, takže on byl jakoby nejvýraznější, ale takovou symbolickou postavou toho režimu. Proto tomu říkáme bachovský absolutismus. A ten v podstatě v roce 1859, respektive 1860, kdy panovník vyhlásí říjnový diplom a slíbí ústavu, tak v podstatě končí. A je tady období takové mezivládí, mezi bachovským absolutismem, čili koncem 50. let, a obdobím dualismu a ústavnosti, to je ten rok 1867. A vzniká tady poprvé vlastně, jednak vznikají třeba noviny české, Národní listy, začíná tady jako výrazně znovu se probouzet ten český národní intelektuální život, který najednou se probouzí po těch 10 letech toho nuceného spánku. Znovu se obnovuje zatím jediná politická strana, v jejímž čele je Palacký s Riegerem. Je to Národní strana. Ona vlastně vzniká už v roce 1848, ale samozřejmě během 50. let nemůže provozovat žádnou činnost. A teďka je obnovena. A jenomže v ní časem vzniknou dva proudy. Jednak, je to Národní strana, tak se jí říká, ale vznikne tady proud takzvaný staročeský, jehož reprezentuje hlavně Palacký s Riegerem, ale také takzvaní mladočeši, v jejich čele bude stát nějakou dobu Sladkovský, ale později se tam vyprofiluje potom i nová generace úplně v podstatě v čele s Kajstem a s Kramářem a buď nějakou dobu, že za ně bude politiku dělat i Masaryk, ale ten potom si založí ty své realisty a vlastně půjde mimo tu mladočeskou stranu. Ale to znamená, ona se začne vnitřně rozpadat a začíná tady veliký konflikt v podstatě generační, který trochu pokazí ten závěr života Palackého a hlavně později, ale hlavně Riegerův. Ten závěr Riegerova života ke konci století, to ještě vysvětlím. Jinak, prosím vás, Palacký na začátku 60. let je skutečně neuvěřitelnou personou, kdy je všemi uznáván za vůdce národa. Ten otec, ten titul v uvozovkách Otec národa nevzniká až za první republiky, ale v podstatě vzniká už v této době za jeho života. Jo, tady lehce přes 60 let, Palacký, ještě teda relativně mladý, ale je to jako člověk, který byl vůdcem tím, kdo v tom roce 48, kdo definoval v podstatě politiku. On má ale obrovskou úctu i u té v uvozovkách druhé strany. Císař František Josef I. dokonce v roce 61 jmenuje doživotním členem panské sněmovny. A v panské sněmovně tam vsadila šlechta, že jo, panstvo, případně vyrili jste různí opati nebo významní biskupové, představitelé církevních kruhů. A Palacký byl vlastně ta obrovská úcta jako ze strany Čechů, jestli se s někým budeme bavit, tak je to Palacký. Tak to je jako neuvěřitelně silná pozice. Nicméně na některých politických otázkách se začíná lámat to česká politika a začíná se v rámci té staročeské strany už v 60. letech jako vzniká ta mladočeská odnož, které se říká, je to vlastně odnož Národní strana svobodomyslná, která se v 70. letech od té Národní strany z té staročeské odtrhne. Takže vlastně vzniknou dvě strany, pak začnou časem vznikat ty další, že sociální demokraté a později agrárníci a tak, a lidovci, ale v této době jsou tyto dvě strany a mají několik sporných věcí. Jednou je cenzus posledních 5 minut, jo, pardon. Cenzus to je, prosím vás, jakési omezení ve volbách,
kdy Palacký byl zastáncem cenzu, on byl taky jak politický liberál, čili on tvrdil, že volební právo ano, poměrně široké, ale přece jenom by měli volit lidé, kteří k tomu mají vzdělání a kteří odvádějí poměrně vysoké daně a kteří by měli mít vliv na to, co se s těmi daněmi děje. To znamená, lidé, cenzus znamená, že je, řekněme, stanovená nějaká výše finanční, buď majetková, anebo podle toho, co zaplatíte na daních. Takže když plácnu lidi od 500 zlatých ročně, kteří zaplatí na daních, kde již mají volební právo, ti, co zaplatí méně, tak volební právo nemají. Jo? Takže to právo nebylo všeobecné ani rovné. A toto kritizují Mladočeši. Jo? Že oni jsou, Mladočeši jsou mnohem demokratičtější a tvrdí, že by mělo být rovné, všeobecné hlasovací právo, ještě ne rovné, ale všeobecné, čili k těm volbám by měli mít přístup všichni muži. Ženské právo zavede až Masaryk, jo, volební. A to právo nebylo úplně rovné, protože se ještě dělilo, to já vysvětlím příště. Ale každopádně Palacký byl zastánce cenzu. On se obával takové jako plebejskosti toho parlamentu, jestliže tam budou volit úplně všichni lidé, kteří nemají žádné vzdělání, nemají žádný majetek, takže nemají ani za nic odpovědnost. Chudí a nevzdělaní lidé klidně zničí ten stát, protože nemají za nic odpovědnost. Lidé, kteří jsou vzdělaní a bohatí relativně, tak většinou jsou také konzervativnější a mají obavu, aby se ten systém nezhroutil, nebo aby neproběhly nějaké radikální změny. Takže volí většinou umírněněji. To je argumentace Palackého do značné míry. Mladočeši v tomto směru jsou mnohem radikálnější. Další mnohem jako nacionalističtější jsou Mladočeši. Palacký má velmi dobré přátelé i mezi Němci. Ta sladkovského politika a dalších je velmi protiněmecká už. Někdy hraničící až s německým šovinismem. S českým šovinismem. Jo? Až takový jako opravdu extrémní radikalismus. Ale to si vysvětlíme příště v souvislosti s Masarykem. Pasivní rezistence, to je další věc, kterou Palacký prosazoval v okamžiku, když se mu nedařilo domluvit nějakou federalizaci a větší práva pro ty jednotlivé národy, tak se čeští poslanci uchýlili k pasivní rezistenci. To znamená, oni vždycky přečetli při zasedání zemských sněmů a zároveň při sněmu říšském ve Vídni přečetli takzvané státoprávní ohrazení. Oni vysvětlili, že teda mají nějaké národní požadavky a dál odmítali hlasovat. Nebudou o ničem hlasovat, to dělali pak třeba čeští Němci za první republiky. Jo? Oni jako morální políček, který učit v Rakousku, s námi jako poslanci nepočítejte. A Mladočeši po určité době řekli, to je naprosto nefunkční politika. Němci se nám vysmívají, my tady jako sedíme, trucujeme, ale oni si ohlasují, co chtějí. Tak pojďme zkusit aspoň po nějakých menších drobečkách tu politiku posouvat někam a odmítají. A pak tam je ještě spor o polské povstání. V roce 63 bylo velmi tvrdě potlačeno polské povstání ruským carem. A Palacký do určité míry odmítal kritizovat Rusko, protože patřil k té rusofilské generaci, kdežto Sladkovský a spol. Navazují spíše na Karla Havlíčka, který rozhodně nebyl rusofil. A oni odmítají tento proruský postoj a naopak podporují národnostní snahy Poláků, aby se emancipovali na ruské veleříši, jejíž byli od napoleonských válek a od trojího dělení Polska součástí. Tak. Prosím vás, a když jsem mluvil už na začátku o určitém posunu Palackého postoje k Rakousku, tak ten je definován už v roce 65, dva roky před dualismem. A on v té ideje státu rakouského vlastně přichází s nápadem, s kritikou chystaného dualismu, čili rozdělení země na Rakousko-Uhersko, který proběhne v roce 67. A on přichází, jak mohl bych parafrázovat hlavní myšlenku, kdy on v tom roce 48 teda říkal, kdyby Rakouska nebylo, museli bychom si ho stejně vytvořit, protože Rakousko je hrozně důležité, abychom se udrželi mezi Ruskem a Německem. Ale tady vlastně říká, pokud dojde k tomu, k čemu dojde, tak je to vlastně zdvojený centralismus. A vlastně, jakoby, když to hodně zjednodušeně parafrázuju, byli jsme před Rakouskem, budeme i po něm. To znamená, on trošičku zpochybňuje ten svůj postoj z roku 48 a říká, pokud se, my chceme Rakousko, my ho chceme zachovat v té austroslavistické verzi, ale pokud se Rakousko bude chovat tímto způsobem, tak my můžeme existovat i bez něj. Byla to taková trošičku jakoby výhrůžka. A
nakonec se ale to, co, čeho se obával, skutečně splnilo. V roce 67 je pro nás dvojí, jako ambivalentní pro Čechy. Na jednu stranu je v prosinci schválena první skutečná ústava, prosincová ústava, poměrně hodně liberální. Z Rakouska se stává parlamentní konstituční monarchie po vzoru Velké Británie v podstatě. Císař je omezen parlamentem poměrně razantně a tak dále. Čili to je velmi pozitivní. Od té doby dalších 50 let až do první světové války žijeme v parlamentním systému, kde jsou občanská práva srovnatelná z velké části s první republikou, čili v žádném případě nežijeme v nějakém úpění pod Rakouskem. Ale z pohledu národnostního Češi saturování nejsou, protože Česko a respektive to Rakousko se rozděluje na Rakousko-Uhersko neboli na Předlitavsko a Zalitavsko. To je podle říčky Litava, což je hraniční říčka mezi Rakouskem a Uherskem. A palác, na první pohled to vypadá jako decentralizace, že jo? A teďka má dvě centra, Vídeň a Budapešť. Ale Palacký upozorní, že to je zdvojený centralismus. Protože jestliže výhodou předtím bylo, že nikdo nemá většinu, tak najednou Němci v rámci Předlitavska mají mnohem větší slovo. A Maďaři v rámci Zalitavska taky. A můžou válcovat ty Slováky a Srby a Chorvaty, kteří tam mají. A Rakušané s Němci českými a s Němci ve Slezsku a v Polsku a rakouskými Němci mohou válcovat slovanské národy, které zůstaly před Litavskou. Nebo ono se to nakonec úplně nestalo, jako Češi válcování nijak dramaticky nebyly. Ta rakouská polovina byla poměrně liberální i národnostně. Vznikaly, byly pak různý jazykový zákony, vzniká Česká univerzita, vnitřní. Ale trvá to ještě třeba 10-20 let, jo, než tady potom. Ale v Uhersku nastává tvrdá maďarizace. Proto Slováci měli poměrně velký zpoždění v tom svým národním obrození a dotvoří se až za první republiky. A my se pak strašně divíme, že chtějí samostatnost v roce 1938-39. Ale to se muselo stát. Oni si prodělali svoje národní obrození ve zrychlené verzi za první republiky, kdy jim to bylo umožněno, a udělali to samé, co jsme udělali my o 50 let dřív. Z jakési frustrace, to je už myslím předposlední slide, Češi zareagovali tak, že v roce 67 vyrazili na půd do Ruska. Tady máme ruského cara, který v Moskvě, ne, Petrohradu, v Moskvě vytvořil velkou národopisnou výstavu v roce 67 a čeští poslanci tam udělali takovou triumf v čele s Riegerem, ale Palacký, jakousi triumfální pouť, kdy navštívili ruského cara. Mělo to být jakýsi morální políček zase rakouským politikům a německým, když nechcete s námi počítat a nechcete udělat federalizované Rakousko, děláte si ta svoje Rakouska-Uherska, tak my nemusíme nutně napříště počítat s vámi a my tady máme veliký slovanský stát na východě, který je největší ze všech. No prosím vás, ruskému caru to jako moc úplně příjemné asi nebylo, protože on teda rozhodně, on je teda přijal a jistě jako mu dělalo dobře, že ho tak jako obdivují, ale on rozhodně nebyl zastáncem nějakých rebelů. Jo, ruská říše byla samoděržavý. Proti tomu Rakousko bylo skutečně ukázkovou demokracií. Tady neměl práva vůbec nikdo žádné. To byla absolutní monarchie v čele s carem, který je zároveň v čele pravoslavné církve v podstatě. To je ještě teokratický stát svým způsobem. A to znamená, jestliže my zhlížíme k Rusku, jako k tomu, kdo nás osvobodí od Rakouska, je úplně absurdní. To je úplný úlet. Ale je to svým způsobem frustrace z Čechů z toho dualismu. Já se jich nevysmívám. Jo? Jako nežiju v kontextu roku 1867. Pravděpodobně bych tam putoval s nimi, kdyby v té době žil. Ale s odstupem času je to absurdní, protože ten stát Rakousko bylo skutečně mnohem liberálnější. A to říkal i Karel Habček Borovský, když se vrátil z Ruska. Tak říkal, vždycky budu prohlašovat, že jsem hrdý Čech, ale nikdy, že jsem hrdý Slovan. Nikdy, nic, nikdy Rusko, nikdy ne. To říkal Karel Havlíček v roce 18. A to byl velký ctitel ruské kultury. To prosím vás není nijak zaměřeno proti ruské kultuře a ruským spisovatelům a ruským skladatelům. Mluvíme o ruském konceptu moci a vlády. Tak, Palacký umírá v roce 1876, nedožitých, bylo 78 let, tedy necelých 80,
A jeho pohřeb se stal skutečně celonárodní tryznou, jeho tělo bylo vystaveno na staroměstské radnici po nějakou dobu a potom je několik set vozů a 10 000 účastníků průvodu jdou pěšky z Prahy až do Lobkovic, což dneska, že tak Lobkovice jsou na kraji Neratovic. Velmi doporučuji, úžasný zámeček Lobkovice a také u kostelíka krásně zrekonstruovaného, včera jsem se tam podíval na kole, po dlouhé době, tak tam je hrobka Palackého, je tam hrobka vlastně toho rodu, jednak té rodiny Měchurovy a teda Palackého hrobka, kam byl Palacký pohřben. Tady jenom ještě ukázka Palackého náměstí, Palackého pomník se Suchardou. Doporučuji někdy si pročíst tu jednotlivou symboliku, tam jsou různé symboly, tady bohužel to moc vidět není, ale na to už není čas, ale symboliku toho pomníku na Palackého náměstí, čili Palacký skutečně asi nejvýznamnější Čech 19. století, jestliže bychom mohli ve 20. století vypíchnout Masaryka s Václavem Havlem, tak Palacký rozhodně 19. století persona číslo jedna v politice i v kultuře. Tak, přátelé, za mě asi dnes vše. Děkuji za pozornost.